Ahoj přátelé, tady je Albi a díky moc, že jste se mnou. Vítám vás u nové hry, kterou rozjedeme ve streamu. A tou hrou je Green Hell, ano. Doufám, že se budete bavit, jako já se budu bavit u té hry. Vítám vás tady všechny, ahoj Ondro, ahoj Vildo. Čau Kile, ahoj Vláďo, všechny vás tady vítám. Předpokládám, že všichni tu hru znáte. Spousta z vás ji určitě hrálo, já jsem se taky pokoušel. Viděli jste, možná pár dílů jsem z toho natočil, jak to dopadlo, furt se umíral, takže... Jak jsem to nazval, bude to asi stejný, tady to zelený peklo jako subsistence pro mě, ale uvidíme, no, snad to nějak půjde. Doufám, že se u toho budete bavit, u toho mýho nadávání zase až mi to nepůjde. Takže dáme si jednoho hráče, no a tady mám ten rozjetej, ale nic, dáme si od začátku asi ten příběh, bych to tak viděl. nějakou obtížnost, jo. Dobře, zapneme asi vítej v džungli. Zelený peklo, no. To bude i tak. Počkej. Takže tady asi jo. Dobrá, tak jdeme na to. Vildo umřela 3 minuty, no. Musím, že mě něco takového tady možná taky potká za chvíli. Tak, jak jste si možná všimli, přibyl tam proužek, jak jsem včera o tom mluvil. A rozhodl jsem se teda, vždycky jsem říkal, že webkameru nikdy nechci, ty vole, aby ještě staravě koukal, jak jsou to debilně tvářím u toho hraní, ale tak jako chápu, že by to asi mohlo oživit trošku ten stream, ahoj abukátore, vítej, takže jsem se rozhodl prostě rozjet tady a ten donate goal, no, povedlo se mi to nějak snad nastavit dobře, tak uvidíme, takže samozřejmě pokud budete chtít přispět, tak můžete, budu to vděčnej. A jdeme na to, jsem tady. Tady to si ještě pamatuju, zhruba ten začátek, když nemusím nic dělat a umírat u toho. Jasný, vím. Tak pojď holka za mnou. Co přesně? Gear should already be at the camp. You will know when the time comes. Patience. Very well. You can catch up. No, Ondro, nevím, no. Já si tě k té hře nalákám. To teda nevím, jestli to zrovna jsem ten pravej na to. Já zde OK, takže jdeme k táboru, jo. Jaký kámen. Dobře. Jo, počkej, takhle, ale ne, asi. To nechci tahat sebou, sakra, to odhodím. Kvečkem, dobře. tak tudy asi ne. Asi pravděpodobně. Dobrý, no, doufám, že mi tady hnedka sežere nějaký had, škorpion nebo tak něco. za 3 roky ti přispěju další webku. Nevím, jestli na další, ještě žádnou nemám. Ahoj slabý, vítej. No tak zatím se vede dobře, teprve začínám. Ale myslím, že za pár minut bude, počkej, kam mám jít. Za pár minut asi bude horší. Když tady po mně bude nějaký první něco nepěknýho. Tady jsou nějaký ještěrky. Počkej, počkat. Jdu dobře, nevím. Počkej, vysílačku. Si. Jake, I know this might sound stupid under the circumstances, but I'm glad we came back here. Yeah, I feel you. The place is beautiful. Still, we can't forget what we came here for in the first place, I know. But as soon as we're settled in, I am off to the village. Tábora, co už jste se vykecali? Ale banán. Come on, let's not get ahead of ourselves. You're a phenomenal interpreter. If anyone can communicate with them, it's you. Good thing I have an anthropologist at hand, Dr. Higgins. Tak jdeme. Počkejte, musím... Jo. Liány a snělana, to mi zase připomíná Northern Lights, tam mě to teda nenapadlo takhle sbírat liány, no budíš, tak tu fakt nešlápnu hnedka nějakou breberku nepěknou na zemi.
Jsem tady, Mio, můžeš dorazit. Okay, I found the tent. Is everything all right? No, vypadá to, že jo. Já jsem to teda nazval dovolená v Amazonii. Tak uvidím, jaká to bude dovolená pro mě. Soul Trail always delivers. At first glance, it looks like we have everything we might need. Perfecto. Tak. Tak to bude rychlý. No, doufám, to bude pro mě dovolená jako pro ruský vojáky na Krymu nebo tak. I remember the agreement, but maybe you should reconsider this. I'm not sure it's the best idea for you to visit them alone. Carinho, you know I have to do this. It's the only way to make them talk. Oh, don't worry. Tak to mrkám, co jsme tady dotáhli. Plechovky, tuňák. Romantic canned beans. Use your imagination. Oheň. Dobře. Takže mám někde plácnout venku ohýnek, jo. Uděláme si fazole. Střelba. Dobře, spíchnem tak. Malý klacek, nějaký velký klacky, že jo, nebo co to tam dává. Čekajte, ještě se porozhlídnu trošku nejdřív po baráčku, co vůbec máme pěknýho. Housenky, jasně, nepěkný zvířátka, víc nepěkný zvířátka, no nic. ty, vadlo se zjede, jak se to je dařit. Ztracený kmen. Je to jejich země, jejich dědictví, byly tady už tisíce let. Každý, kdo sem přijde, to musí respektovat, OK. Budu, na problému. Tak. Tam jsou taky lovci, no, trošku, ale asi jiný. Kapibere, pásovec, tapír. Pěkný zvířátka. Co děláme? Hele, diktafon. Týhle žábě. Nedotýkat se. OK. Indiánům to evidentně nevadí. Jsou zvyklí na lidascos. Jo, tady je od tom kmeni. OK. Ještě nějaký zápisníček. Jak dlouho bude stream? No, to, dokud mě to, jak to říct, slušně nenaštve. Ne, tak minimálně určitě. No, do těch 10, možno se třeba se protáhne až do 11, uvidíme, jak mi to půjde, no, mě to opravdu bude rozčilovat, ale ne, já jsem smířil s tím, že to bude smrt jedna za druhou, si myslím potom, wow, minulým tom, hraní, a neměli si spíš udělat sekeru. Honey, I can't seem to find a bag or two. Tak jdeme hledat šutry, teda šutry, klacky. Yeah, everything the porter's left. Why? Is anything missing? I'm not sure yet. But it feels that way. Taký klacek. S tím můžeme nějak udělat malý, že jo? Tyjo, fajn, ten hnedka něco hampnu. A je strašný. Čekej, to byl úplně ten, tady ten velký, ne? Čekaj, já to musím dát úplně malý, jo? Zase se v tom trošku rozorientuju, jasný, vidím, počkej, můžu nějak zpracovat, jo. A budu mít malý klacičky, jasný. Tak, super. Super. Máš náš neduch. Teď to vypadá, o čem mluvíš, v jakým neduhu, myslíš ty breberky, co tady lezou. Zelený, nepěkný. Ale klacek. Je, takhle hledáme.
trháme. Tak Sabi, jsem rád, že tu hru miluješ, aspoň budeš taky moc poradit, až tady budu ztracen. Dám ještě nějaký klacky, koukajte, žádný nenajdu jen tak. Se taky chtěl nějak řešit potom jídla pití, že jo. A zpracovat. Čekaj, to bude zpracovat takhle tady, jo. Já jsem měl nějaký klacky válet. Je, tady jich je. Super, jdeme do toho. Jo, ještě pět velkých klacků do pytle. Kdy? Tak děláme z tohohle. Nebo by to lepší opravdu sekeru, já se nechci ničit tu můj mačetu krásnou. Mlátím do toho vůbec, jo, tato, že jo. Zpracujem. Jo, no to vlastně něco hází rovnou klacky, pravda, pravda. Rozbíráme, co potřebujeme. Tak, oh, kladu, ne, kladu nechci. Zatím. Jdem teprve stavět. Za čas, možná. Jestli se k tomu dostaneme. A není místečko. Tak. Looks like everything's ready. Mia, can you bring me a lighter? Remember when I mentioned we seemed to be lacking ohniště, jo. Teda ohniště. Don't tell me. To hnízdo. Na zapalování. Musím udělat ještě ten, jak se jmenuje, dřík, nebo jak se jmenuje. Ne, počkej. Ten je zapalovač. No, to je dobře. Jo, tady jasně, svidřík, tak se to jmenuje. Klacek, prkno, malý klacek, mám tu u sebe, no to nemám u sebe, asi ne, koukám, počkej, jestli někde ještě válelo. Ale už nevím, kde je zase. Tady. Klacek. Malý klacky. Není nějaký malý klacík tady. Tady. Merem všechno. Tak. Toto je úvod a o všechno přijdeš. Já vím, že tady nějak se teprve dostanu k tomu začátku. Počkej tak, že vyrobíme svidřík, nebo ne? Počkej, jak výroba? Teď mám záložku, nebo ne? Malý oheň, teď se z toho vlastně, počkej, co nemůžu udělat? Bo to dělám špatně, už zase, ježišmarja, už to začíná. Vám co mám mít, ne? Klacek, malý klacek. Vyrob si nástroj, no snažím se, o to nejde. Počkej, proč to nejde? Proč se nemůžu vyrobit? Stryde, co nemám? No super, už to začíná. Počkej, ohniště to jo, ale proč nemůžu vyrobit ten švidřík? Oh, nebo počkej. Uhlík. Jsem z toho trošku vlase, už to začíná. Proč to nemůžu vyrobit? To dělám dobře. To musím nějak skládat nikam, nebo jenom kliknout, nebo ne? Nebo ne? S tím ohněm, no pro mě už to začíná ten boj. No, čekaj, hele, tady další mačeta. Pivo, tady je ty koky. Z toho ztracený obočky. Dělám to dobře. Zkoumat, bačoch, zápisník, jo, vyrobit. Dobrý. Už se na to přišel, dobrý. Tididem. Tak, super. Já už si pomoc počítám. Vzpomínám teda. Chci vyrobit? Vyrobit. Super. Je. Ok. Počkej, takže teď si ho musím vzít, že jo, se přepamatuju. Jo, někde ho najít teda hlavně. Jídlo, jo tady, asi oheň předpokládám. Prkno, hele, mám prkno, kde jsem k němu přišel. Počkej, takže takhle použít, dink. Teď tam narvu to hnízdo, že jo, někam, jo.
Tak a jdem. Jako starý pionýr. Scout. Zálesák. Cink, šikovný kluk. Zapálit. A paráda. Už to frčí. Mio, jsem King. Můžeš být na mě hrdá. How do you do it? Hmm? What? You seem so calm. I am calm. Strangely, it feels safer here. Jo, už to přišel Bukátor. Oh, I know. Jaguars, venomous spiders, and snakes. Let's not forget the scorpions. A mere ant's bite hurts like hell. I am well aware of that. But still, no, no to mi povídejte, už jsem to tady zažil hodněkrát. Tady ty kousance a otravy a všechno. I love you, baby. If I had known where my ambition would lead us, if I knew it would put you in danger, I wouldn't have written that damn book. Yeah, and if everyone had that attitude, there would be no scientific progress whatsoever. Don't blame yourself. There might still be. Já se chci na ní podívat, jak vypadá, furt ji vidím zezadu a rozmazanou. A určitě to má nějaká fešanda, že abych s nějakou uškou určitě nechodil, to je jasný. I need to go alone. We already agreed that's the only way. Besides, they don't seem to like you. They don't seem to like outsiders. Jo, to bude dovolená tady. Já jsem radši nejel na Mácháč. The World Health Alliance established a medical camp and probably performed research violating the tribe's taboos. But I will convince them. I have to. Tak, super. Už mám svou... třetí den. Nebo spíš dva dny. Třetí den je tady. Prohledej stán. OK. Kde Mia? Kam zmizela holka? Vem si, čekej. To nejde. Najdeme nějaký hodinky, že mám nějaký dárek. Kaž to jsme všechno četli, je bahůka, víme. Špinavá žába. Jo, to nejde. Sorry. Ztracený kmen. OK. Diktafon. Hello. Tent is up, so we can start working right away. I'll focus on indexing new plant species, and Mia, can you explain what you're gonna do? Well, I'm going to meet the Jabahuaca tomorrow. You know? Of course you are, but I'm ready to take it. Tohle jsem vyráběl. Když jsem na to přišel jak? To bylo 100 let. Jsem ve vesnici, zavolej mi rádiem, až se zprobudíš. Je tady malý dárek pro tebe. Ká? Láskou Mia. No jo, tady jsou ty, počkej. Tak se mám vzít? Jo, počkej, kam musím zavolat nejdřív. Hello, Mia? Hey, sleepyhead. Finally up? No, víš jo. Where are you? I should reach the village shortly. Remember, if you see a totem, do not go any farther. Those are clear warnings. I know. I read your book. Well, I was hoping we'd have breakfast together. You surprised me, that's all. Admit it. You thought I forgot your birthday, didn't you? Well, I didn't. To chci. Takovou krásnou masku. Místo roušky. Píp, píp. Exactly what I wanted. It even has solar batteries. And a macro element scanner. Check yourself to see if you're not missing any. We've been here only a few days. But stress can wear you out. Tell me about it.
Tak, já se nějak přepínat, jo, kolečkem. 14 hodin, pondělí 11. ledna, super, sever je tam, jasný. Ach, už mi ubejvají, nevím, co to je, proteiny, asi. Nejde něco výživného, nic, už jsem to zkoušel, jo, točkejte diktafon. Tady činká, no najednou, jo, dobře. Mám. Jo, mám si asi dát k jídlu, pravděpodobně. Jo, já mám banány. Jo, to jsou bílkoviny, aha. Šroubovice. Well rested and well fed. Perfect. And keep it that way. We need that brain of yours working at peak performance. Neboj, ten podáří konicky. Have you found him yet? See. And as expected, they don't want to talk. They behave as if I am not here. But they haven't driven you away. That's a good sign. You need to convince them that you're one of them. Yeah, vy jste ukecaný. That seems to be the right course of action. I will sleep on the edge of the village and only eat what I can find. Tak to good luck. Brave girl. Thanks for the encouragement. Looks like I'm on my own from now on. We can't get in touch so often as long as I remain in the village. Been thinking the same, but didn't want to say it. I really don't want to lose touch. If anything goes wrong, I'll leave the village and get you on the radio. Otherwise, Ludsko, vítej, zdravím. Jsem rád, že taky dorazila, že se přišla pobavit. Jak mi tohle půjde? Spíš nepůjde. I think I saw a few new specimens around here. Myslím, že jsem kolem viděla. Trošku problém s orientací, chlapče, ne? Korkou, může se sejít, už jsem čet jednou. Pěkný. Vypadají přívětivě. Jo, tabákový listy. Proti tomu, no. Nějakým ušknutí. Pravda. Jdi na sever a najdi tabákovou rostlinu, OK. Na sever, jo. Teď mám kompas vlastně. Takový jsem já moderní člověk, tam někam je sever. Asi. Počkej, tabáková fialová, ne? Počkej, když se podívám vlastně. Teď já písníku, jaký tady někdo uvidím, ne? Tady. Makroživiny, jasný, oka. Příčetnost, no prostě blázen. No se mi to ještě nezapsalo, já jsem ještě nenašel, jak se mi to asi nezapsalo, oka. Doufám, že tady hnedka něco hampnu. Snad ne, když je to jenom trénink začáteční, ne? Jo, aha, už vím. Už vím. Tak pojď, Spartovče, nahoru. Nešika. Oh. Mia, I knew I was supposed to not call, but a line snapped and I fell down a good 30 feet. Just me, are you okay? I'm not sure. Hold on, I'll walk away a bit so they can't hear you. Let me know once you have checked yourself. Prohledej si tělo. Ok. Jak to bylo? Jo, takhle. Má v pohodě. Zdravý kluk, je, až teda na tohle, jo. Tady vlastně nic tady nebude zajímavého, dobrý. Oholený nohy, paráda, se hodí do džungle. Z toho odjedu, sakra, creepem, jo. Promluvíme si. It's all right. Nothing's broken, just scratches and bruises. Nothing to worry about. Přesně, nejsem žádná slečínka, něco vydržím, ne? To víš, že... no už jsem to dělal, ale si to je pamatuju. Look for Molineria. It has long leaves without any markings and is surrounded by yellow flowers. Okay, I'll go look for it. You should have it in your notepad. Call me when you've treated your wound. Roger that.
OK, jdeme hrát Molinériu, jo, už mi tady naskočilo evidentně, OK. Oh, jak najít, jo, obvaz, list Molinérie. Pokácej a seber listy. Tak, hledej šmudlo. OK, mrknem po ní. Hlavně, nej to červená hrouzená voda. Já potřebuji asi něco do ruky. Třeba tu mačetu. Mám. Jo, moje to skočilo, tak teď se potřebuji sem. A sem. Počkejte nějakým. Ne! Jsem s tím proved, jsem to nechtěl udělat, teď nevím, co jsem udělal. Jo, květy molery a vlákno, ne, já jsem to chtěl nějakým přesunout jenom. Sakra, s nějakým shift klikem nebo tak, dobře, počkej, a nekolik, ale oba listů, asi stačí jeden. Ok, počkej, co je tohle? Dva, jakože můžu dva. Jo, aha, to je chytrý, dobrý. Dobrý, to ukáže, kolik můžu max, mám. Tak, teď to asi otevřem, že jo. A tady to bylo někde. Tak, ukáž, bebíčko. Cajk. Super, vypadám jak žába teď. Here I am, all wrapped up nicely. Does it hurt? Not much. Jsem žádný máslo. Ahoj Gagu, vítej. Přišel se spodívat, jak mi to krásně nepůjde, jo. I am optimistic. I expect to be treated as one of their own after that. And I should be able to ask some questions then. Už se vykecejte, už se začít hrát. Pořádně. Tohle asi se nakácím, tak mi to k ničemu, už o to přijdu. Why are they opposed? I think they were divided even before I joined them. The chief wanted to approach the World Health Alliance peacefully, but a few of the elders insisted on fighting. Now, the Jabahuaca basically have two factions. Sounds dangerous, Mia. Be careful. I'm not in any danger. Told you, I'm optimistic. Další mačeta. Tu a tady. 32. den, hned. I need you here. Jake, please answer me. Mia? What happened? Mia, speak to me. Mia. Kam jste poděla, Mia? What the hell's going on over there? A je to, jdeme do akce. Nejdi Miu, to se lehce řekne. Řeknete jako kup chleba. Tak. Co teď? Teď mě to někam vyšle. Teda bude pro mě. OK, tak jdeme na to. Going on there. Come on, speak to me, Jake.
Co, vyspáno? Už jsi plný síly. Joj, to je krása, kam nejdu. Tady se mi líbí. Mia? God damn it, this radio. Hello? Can anyone hear me? Myslím, že ne. Co nám píšou? I had an accident. I don't know what happened. Please, help. Over. Nejdi pomoc. Lano, můžu dělat. Fuck. Ale no tak, jak to mluvíš. Jsou tady malé děti, taky to sledujou, člověče. I když by neměli. Protirový, jasně, tabák už je tady. Je tady nějaký stavení a přístřešky. To bych asi měl začít, ne? Pravděpodobně. Ukládat budu potřebovat pekelně. Páč, asi budu umírat. Lůžko. Oka. Pěkný. Pěkný. Tak co teď? Tak jdeme někam, ne? Jdeme hledat Miu. To nebude problém. Počkej, jak já se vyjdu. Vejdu. Vezmu, mám tu mačetu. Nemám nic. Opravdu ani tu mačetu mi nenechali, jo. Lumpové. Počkej, tak z tohle. Co děláme? Oh, malý kameny. Čepel, OK. Asi začnu nějakou sekírku si vyrábět a tak pro začátek. Viděl jsem tam tukana. No jo, to si ulovím k večeři. Stojan, malé kameny. Počkej, jak se, sakra. Mám tady nějakou sekírku asi, ne, co? Počkej, proč nemám nemám sekírku. Čepel, dobře, tak udělám čepel, asi to po mně bude chtít nejdřív. Aby se mi otevřelo další. A výroba. Tady. Jež, tady šutřík. Jeden, druhý. Mám. Super, máš dobrou zbraň, chlape. S tím se tady určitě ubráníš. Jo, to je to pěkně, jenom se vyjel nahoru. A ty jo, musím koukat po zemi hlavně. Zase něco šlápnu hned. A v začátku budu řešit infekci nějakou nebo něco. Jo, banán, to bych si dal. Jo, tady si vzpomínám. Ne, počkej. Tady jsem vlastně minule zkoušel stavět. Tak asi... No nevím, asi tady asi udělám ten domeček někde pro jistotu, pro začátek. Já jsem klacek, ne? Amen. Uděláme si tady nějaký základní... Oh, sakra. Hlavně nesletě dolů. Nějaký základní tábor naproti. Tak, OK. Jsme tady. Nebo ne? Nebo počkej, tady byl někde. No a to nevím, jestli najdu. Nějaká ta vesnice opuštěná. Dobře, počkej, já zkusím sekiru teda nejdřív nějak spíchnout. Třeba mi tu... Napíše. Jiříčí špaře strom už nedoroste. OK. Zpracujeme. Zbíráme klocíky a jdeme dál. Už můžu, už nemůžu. Můžu už tu sekeru, Hergot. Já jsem bez sekery jako bez ruky. Tady v těch hrách. Ne jo. Neznámá houba. Jo, to musím otestovat. Aj, to potestuji něco z... Kláda, velký klacek, lano, palmový list. Já chci tu. Počkej, nebo lano, musím, počkej, lano, ukáč. Už nějaký lano mi to určitě otevře. Sekírku, ne, co to bylo? Stojan, provazy. Liana. Počkej, tam bylo to lano vlastně. Jak se dělal lano? Jsem někde viděl. Ježišmarja, to než najdu tady. Zpracovám. Liano, jo, mi tady nepíšou kolik čeho, aha. Aha. Zkusím. Kde mám moje lano tady? Nepočkej, já už ho mám. Jo, aha, on to udělá rovnou lano. Aha. Počkej, tak nemůžu sekírku. Počkej, tak takhle. Můžu tak otest.
Slabá pochodeň. No, no, později kámen. Dva kameny. Sekera, hej, Albrecht, jsi genius. Si myslím. Oh, super, máme sekeru, postup. Ok, paráda. Tak teď ještě nějaký budák si vyrobíme. To byl, myslím, tyhle dlouhý klacek. Aspoň takový nějaký základní. Si myslím, tak tady picnem tohle s tím. Jo, on to prd vydrží, pravda. Je to tak? Co to je? Ne, had, pryč. Nech mě, já tě viděl toho Chřestýše tam. Ten jeho ocas tam, no. Počkej, počkej, počkej. Ne, ne, nech mě, já si chci zjít jen klacík, nech mě. Ne, tak to není asi, vole. Jo, to nemůžu, ne. Klacky si vezmu, tak. Dobrý, tak nic. A to už bych mohl, ne, počkej, počkej. Velký klacek. Dobře, budem testovat. Budem testovat, ukaž. Neměl jsem z toho udělat, čekej, nějakou čepel na to. Zkusíme, tak. A... Kam zmizela? Tady, počkej. Počkej, já měl čepel. Jsou ty moje blázivý klacky tady. Já se v tom, ty, já to nepozdám. Všichni jsou klacky a tady. Malý klacek, klacek, zkusíme to. Co to udělá? Nic. Dobře, víc klacků. Nelze, dobře. Ne, počkej, to byl malý klacek, aha. Já nevím, nic. Jak se dělalo oštěp, ty vole? Tak nepamatuju. A klacky, ne. Ty koky, no tak asi nevím. Musím to myslet nějak. Zápisník, proč mi tady napíšou? Jak to mám poznat? Sekera, no, to je super. Dobře, tak... Ne, já nechci nikam jít. Dokud nebudu mít nějaký bodák aspoň. Počkej, vyrobit. Počkej, můžu něco z toho vyrobit. Jo, takhle, aha, pravda. Jo, dobrý, tak takhle. Super. Slibý oštěp, super. A když tam dám k tomu... Nejde tomu nějak přijat ten shooter, já myslím, že jo, ne, nebo ne. Můžu to tam dát, počkej. Vybavit, zničit. Je to tam. Ne, aha, tak asi evidentně ne, dobře. Tak evidentně ne, ale dobrý, mám... Na čtyřce mám... Nějakou zbraň, super, jdeme dál. Počkej. Hod zbraní, podržet silný úder, útok, blok. Jo, takhle zamířím, jasně, kolečkem. Pojď sem, pojď sem. Tebe si podám, chlapče. Ha! Jsem to střelec. Jsi mrtvej, doufám, že ho seš. Super, teď můžu nějak, jo, podržet, zpracovat. Du. Máme maso! Čupr. Teď jsem se tam všim těch FPS, jak tam bylo celou dobu od začátku. Jak je všim. Dobře, tak jdeme dál. Oh. Nebo si tady uděláme někde to místečko. Ne, já chci jít té vesnice, ale někde byla. Tam bych se rád... Ježíš, není náhodou nějaká tma, už podezřela. Bíp, bíp. Kolik hodin? No. No. Tyhle. Ah. Ale, tohle potřebuju rozhodně. Vyšel. Šustění, a to jsem byl asi já. Někde ta vesnice, já o ní moc dobře vím, že tady někde je, ale nevím kde přesně. Ká, zkusíme vyrobit teda. Bendič, nějakou obaz. Ne, zase, tady výroba, tak. Co to bylo? Ty listečky, takže když udělám... Jo, vyrobit. Obaz listů, dobře, já si udělám jenom tři takhle. Pro jistotu. Jo, teď k tomu přidávám vlastně ty listy a on to dělá lepší věcičky. Hele, kamenný oštěp, kde se tam vzalo najednou? Jak se dělá kamenný oštěp? Ten bych chtěl. Velký klacek, kamená čepel.
Lano. No, jsem to zkoušel. Nebo asi ne, možná. Dobře, zkusím to vyrobit. Velký klacek, ale nemám. Čekaj, ten já nemám, když jsem z něj udělal. Oh, čtvrčí dá, jsem z něj udělal ten. Oštěp, normál. Špína. Jakože jsem špína, jo. Ok, dobře. Tak tohle, kamená čepel mami. Tak. Ježiš, kam jsem to dal? Jo, on to má tady ještě nějaký poutko. Počkej, ukáž. Tak se dám sem, ať mám místečko. Tak, a lano. Lano, mám. Kamený štěp, cajk. Navida, navida. Co se piští? Dobře, tak jdeme. Jo. Počkej, tudy, ne, tu jsem přišel. Tak já jdu tudy. Tak já jdu tudy. Dvě malou, jednu dlhu, a lano. Teď nevím, o čem píšeš, kile. Dva malý jako klacky, jeden dlouhej. A lano. Nějaká myš. Netrefil. Dobře. To je švanda. Co to je, myš? Je to myš? Andar, mause. Tady tu jsem se nějak dostal té vesnice, si možná myslím. Ježišmarja. To je zase semafor tady poskakující. Díka, ty zvuky. Ty zvuky, ty mi dávají. Známý ořech. Čekal jsem třeba nějak umejt. A... Mínce. Malý truhlík. To jsem jak, to jako mluvíte o mně. Těž už na tu červenou uče nešáhat, ty mi to jasný. No, možná i na tu zelenou radši. Jo, to je nějaký krab. Tady se nedá jít, tady všude co leze, ty vole, to je hrozný. Kapibara. Počkej, jak ty vesnici, tamhle. Já myslím, že to bylo někdy podél té řeky tady. Ten krab, uhneš krabe, do pytle, tam se nedá jít. Tak, šikovný kluk, pojď nahoru. Ne, ty zase blevej. Tak. S tím krabem tady, uhni. A měl bych se někde usedět, že mám docela solidní tma. Rozhodně. Myslím, že tam někde byla ta vesnice. Pravděpodobně. Hele, tukán. Ty vole! Tu utek, jo. On utek. Opravdu. Proč mě nesežral? Ty vole! Krvácím, já vím. Teda, rychle použít, asi možná. Ne, počkej, já jsem takhle, ne, ty vole. Já se to naučím. Takhle. Ještě to naučím, tak umřu. No, prosím. A dobrý, tak dlouho to bylo. 20 minut, ani ne, čtvrt hodiny. Ty vole, co byste viděl. Nikdy se neotáčím, díkej. Pomalu zad. Pozdě. Ne, počkej, já pojedu jako... Ne, vlastně tam úplně od začátku asi. Pěkně to začíná. Ne, musíme na to jít jinak, já se tam usadím. A tu vesnici najdem pak. Ať furt nezačínám odsaď, od začátku. Srdce jako došel, ty vole. Ty koky. Čkej. Něco sbírej. Přesně jak jsem začínal v té sérii, ty vero. Nikam jsem nedošel, ty vero. Furt dokola, od začátku. Tak, tady po chvíli
tady si udělám tutu, tak počkej, takže. A znova. Znova a lépe. Počkej, takže uděláme. Vyrobit. Jo, takhle tam můžu házet, ok. Dobra, teď dělám do ruky. Ne. Jo, na dvojice. Počkej, něco zbylo. Zbylo. Proč na dvojku zrovna? Ježiš, nejde ten hád zase. Bláznivej není. Oh, jo. První kočička mě hned sežrala. Dobře, hned si z toho vyrobíme oštěp aspoň pro začátek a něco mám, tak. Díky. Vždycky pozbírej. Tak. Tady necháme z toho, si uděláme ten kamenej potom, když tak. Tak, ok. Dobře. A zápisník. Já mám nějaký pelech, sakra, to bylo. Ne, tady. Lano, palmový list. Ježíš, 26 palmových listů. Ježíš. Otočit, jak otočit. Jo, takhle, podržím a hejbu. Aha, dobře. Tak tady si děláme pelíšek. No, nazdar. V tom případě potřebuji asi sekeru, noče. S tím lekáce potřebuji lano. Ne, co to bylo, had? Ne, cinkám já, ty vole, se nedá hrát. Teda dá, ale... Oh. Prostě jako když hraju subsistence. Super, máme. Vyrobíme sekeru teda. Což bylo, což už se zase nepamatuju. Jo, tohle. Tak, klocky máme. Někde. Dívat. Oheň. Jídlo. Klacky, lana. Ne, počkej. Jo, tady to je baťoch. Jo, vidím. A tady to jsou nástroje. To je tady divný. Takhle a... Takhle. Lépe. Jo, to je krumpáč. Jo, tam byly dva tyty vlastně, pravda. Ne, kolik tam bylo? Do pytle, ale to je skleróza, opravdu. Kolik tam bylo těch bláznivých... A klacek a kámen jenom. Počkej, fakt jenom kámen. Tam nebyl tenhle vůbec. Klacek a kámen. Máme sekera. Super. Jdeme stavit barák. Z toho se odsad nehnu. Máme kládu, máme kládu. Kolik jich poberu? Dvě. To asi nemůžu brát zároveň, co? Počkej, já jsem tady. Počkej, ale tady je samý banán, to jsem možná měl udělat. A tam taky nějaká palma, dobrý. Listí se ženem snad. Jedna kláda, druhá kláda. Velký klacek. Kde jsem to tady nechal? Tyhle, ty fakt něco syčí, ale někde bude had. Ach jo, já ji šlápnu za chvíli. Klacek. Klacky sbírej. Ne, já jsem zrovna velký. Dobře, tak ho vem. Ještě nějaký? Není, dobře. Využijem tenhle, co se válí. To by mi šlo. Podívej se zápisníku, najdi. Měl bych se spromit s Mijou. Teď hned. A jo, mi tam svítí. Ne, počkej, to nebylo s Mijou, když jsem s ní mluvil dávno, ona už je nezvěstná. Teď mi někdo odpoví. I had an accident. I don't know what happened. Please. Yeah. Help. Over. Over. Fuck. Fuck.
ukáž. To palma, počkej, jako třeba palmu. Dobře, vezmeme palmu, když už potřebuji listí stejně. Ty mají tady ten had někde. Snad ne, snad ne. Počkej, co je palma, tady je palma. Nebo ne. Tady je pokácet. Shit. Nip. Seriously? sakra. Třeba kámen na novou sekírku, ta dlouho nevydržela. No, ty vole, ani ten barák nepostavím. Třeba kámen. Ty nějaký kámen, ty buďče úvody, nějaký kámen. Kámen. Jo, tady. Máš. Zpracovat. Já brž, tak. Znova, tak počkej, že dáme. To mohlo být rychlejší, ne? Kámen. Tyhle, ty jsou tyhle. Klacky tady. Tak. Vyrobit. Máme. To se neodk... Juj. Ne, sníst, ne, ne. Myslím, že tohle není dobrý, ne? Tohle mi se něco nepěkného udělalo, tahle huba. Hele, banán, super. Bomba. Tak jsem tady znova. Počkej, ale to nejde pokácet, ne? Nebo mi to tam nepřijde, že by to něco dělalo? Týpal mě úplně. Ne. Tak. No, to nic nedělá, bych řekl. Jak mám dostat palmový listí z toho dolů? Ježišmarja, to jsem se zase dal úkol. Potřebuji dlouhý klacek dělat, už to že to ví. Ať můžu aspoň něco uložit. To všechno nevyrábím znova. Takový klacek beru, ještě jeden. OK. Tak. 9 lán, jo. No, jestli jsem tolik jich našel už. Kaž tohle se tady odhoď. Tak, super. A tady skladovat. Každu. A jsme bez lana. Dobře. Počkej. Co je tohle? Potřebuji tohle vidět, co to je. Nebo je to palmový listí, ne? To tady není žádný. Je tady to možná. Nebo ne? Nepá úplně na palmový listí zrovna. Víc to asi ani nekácím, ne? Jo, kácím. Káž, co jsem dost... Ale jo, jak je to palma, super. A z nějakých suchých se dělá něco na oheň, jestli se nemýlím, nebo ne. Možná se mýlím. Počkej, mu to nejde, dokud tam nedám ty lana, jo. Je. Sakryš. Sakryš. Já se nechci moc pohybovat po tom lese. Teď umřu, než to dostavím. Hrgot. Káž to nějaký lano. Pšt, pšt, pšt. Člověk ten si jako myška. Ano. Lano. Super, super. Jde to, bude barák možná. A to je ta tá, ne? Jak se z toho dělal ten nápoj? Ne, to není volá asi. To bude na jiném stromě. To vypadá skoro. Ty jo, ten člověk fakt neví, kam šlape. Tak, super, tak. Lano, OK, máme. Jo, a teď tam můžu pěchovat teda palmový listy 26, jo. Listy, koky. Bych si teda udělal jednodušší barák. Tak. Ještě nějaký zbyly. To já jsem měl spíš dělat z banánových, koukám listů, tam něco taky bylo. Těch je tady mnohem víc, tamhle. Jak jsme na tom vůbec... Jídelně, ty. Káš. Cink, cink. Dobrý, pohoda.
Tak teď nevím, co z toho list a co ne. 6, myslím, poberu max. Co to bylo? Proč se ho samohejbe, není pod tím nějaký had? Dobře, ne. Všechno? Všechno. Super, jde to samo. Bude z toho série. No série z toho bude, ale takhle jde to jenom streamy. Jenom živě, protože... Ať... Tyhle, tady fakt něco je někde. Protože... Ať mám nějaký poradce, protože sám bych z toho asi, tyhle, umřel brzo. Jo, tady jsou naši... Ty žádní nebyli před chvílí. Tma. Můžeš spát. Já jsem ještě viděl vzadu někde nějaký. Ty jo, to není dobrý takhle běhat, já vím. Co? Jo, ty jsi unavený. Do večery tě jsi pár hodin zůru a už jsi unavený, jo. Co? Ještě dva, jo. Jeden, dobrý, mám domeček, super. Ne! Do prdele, já jsem říkal, že to něco je. No. Ty vole, těsně předtím, než si to uložím, to si zjáte srandu. Takže teď budu zase celou dobu řešit jenom nějakou otravu, jo. A je pouře. Co tady pojďte, co by běhám, jestli nebylo. A jaký pavouk určitě. No. No. To je přesně ono, tyhle. No. Teď už mám pouře prostě, o čemu. Co budeš jít jenom, jak se vylečit, tyhle. Super, no. Co je? To ještě není hotový. Aha, co se chybí? Velký klacek? Ne. Už tam byl. Oh. Já jsem si dá to nejlehčí. Že velký klacek, tyhle. Dělej už to ulož. Máme. Hej, aleluja. Aleluja. No dobře, no, tak tě ani... Jsem chutí. Já nevím, jestli to mám uložit, ty vole. Tak. Dobrý. Oheň. No, počkej, neměl chyt spát spíš, ne? Já si udělám oheň, pak půjdu spát. Zápisník. Los Fajros. Nechtěl mu pozornost. Ty neděláš nic. Nechtěl upozorností. Klacičky, tady malej. Potřeba ten svidřík. Jo, já nemám ale žádný hýzdo. Já to ničím nezapálím. No, a navíc prší. Ne, že to nezapálím tak jako tak, si myslím. Vím. Nemám, no. Čekaj, já si ho vyrobím. Aspoň teda. Čekaj, to bylo tohle a malej, že jo. Ne. Ne. Klacek. Malý klacek. To jsem tam měl, ne? Nebo neměl? Vyrobit. Vyrobit, jo. Tak jsem to asi jenom neviděl. Dobrý. No a zase nemám hnízdo, takže si ho hně udělám, tak tam svítí. Se mnou podívat. Stejně už jsem otrávený. Jo, to jsou nějaké houbičky, ukáž. Můžu to sníst. Sacharidy energie. Dobře. Dobře, dobře. Jo. To je něco mrtvýho. Přeskoč to. Červy. Červíky, budem kostička. Tady jsem si udělat lepší oštěp. Kolik klacků tady, co se dělo? Počkej, nebyl jsem. To jsem asi něco kácel. Stál jsem přímo v červech. Fuj. Fuj.
super, zásoby, tak. Hnízdo, nebylo mi hnízdo někde nějaký, nevidím. Mě jdeme spát. Pravděpodobně jsem vyřízený. Pijavice, Vynípne. Ne, nejde. Vynípnem. Se ještě jak nějak pamatuju, nic. Jožiš. Hnus. Všechny. Bude to spát, doufám. Tady nejde spát. To je jenom uložit, jo, aha. Dobře, není problém. Uděláme pelech. Ale než se k němu dostanu, tak asi umřu. Spadím. Nespaním. Ach jo. Počkej, já jsem to zase viděl, ty voda. Taký... Co je? Aha, už jsem mrtvej. Ne, jenom unavenej. Mrtvej budu až za chvíli. Ale on to koukám, všechno odešlo. Krom tý špíny teda. Co zase mám na sobě, když jsem teď vyndal pijavice. Ještě ne všechny. Nebo něco horšího se mi děje. Ježišmarja. Jesus. Nevím, co s tím. Necháme bejt. Dobře, tak si uděláme postel teda, no. Dobře, to bylo tady pod těma bráčkama, já už vím tady. Tak, palmový list. Ne, počkej, teď jsem doč vykácel všechny, radši ten banánový, ukáž. Tak, čekaj, musím do toho. Tak, super. A vidím. Počkej, tady byl někde ten... Něco se mi kouslo, no to už je to, no počkej, není to jedno, já jsem zase zdravý už skoro. Až teda na tu breberku, co se mi prodírá rukou. Počkej, jak už odešla ta horečka, nebo co jsem to měl? Příčetnost, červ, jo, ježišmarja. Jo, jsi unavenej. Leboučkej. Kaš, dobře, jak se odpočíň, jak můžu vyndat toho červa, dobře, podíváme. Červíka, škrabnutí. Jedovaté zranění. Pijavice, horečka, jo. Snižuje příčetnost kostěnou jehlou nebo rybí kostí. Ble. Mám kost. Jestli se nemejlím. Počkej, tak ukaž tu haxnu. Tak, jako kostí, opravdu kostí. V tom budu nípat. Ne, čekaj tady. Vážně kostí. Blbost, ne? Jsem asi něco špatně přečet. No, achievement jsem dostal, nevím za co. Got to catch them all. Tak znova. Zápisník, pořád se přešti. Kostěnou jehlou, nebo... Jo, rybí kostí, aha. Takže potřebuji udělat asi evidentně jehlu z tady tý kosti. Dobře. Není problém. výroba tady. To asi hodit, ne? Já mi to nějakou... Neudělá, jo. Neudělá mi to takhle prostě kost. Aniž to třeba vezmu shooterem pod rozbiju. Evidentně ne. Dobrý, tak to asi řešit zatím nebudem. Nemám na to matroš, tak... Dobře. Potřebuji ty banány. Banány, tamhle. Ty se něco syčí, ty vole. To není dobrý. Ježiš, ale já nic na toho neunípnu. Jak ten se nadře. To je moc malá sekira na tu palmu. Něco k pití, spí se, takže podříš se a vybereš položku spánek. Ale potřebuji na to nějaký, nebo to můžu spát na zemi prostě, jo. Ale asi to nebude tak pohodlný jako na lůžku pěkným, ne banánovi. Co je, vem to. Jo, ty vezmeš jenom 4, aha. Nejde. Co jsem zase udělal blbě? No to není banánový list. Počkej, to není banánový list. Co to je? Je to palmové? Víc jsem... Aha, to není banán. Počkej. Ježišmarja. No, to si prostě neudělám nikdy. Můžeš spát? Má to, že jo, asi. Pojde si to pokácet nebo ne. Neřekl bych. Jo, sláva.
to banánový list, je to banánový list, tyhle, tak to fakt připadalo jako banánový. Když to nejde, jo, co se můžu jenom, ne, tak počkej, tak suchý list, jo, počkejte, suchý, z toho můžu dělat, už mě to hýbalo, já to bylo listí, z toho můžu dělat ten na to oheň, já už vím, 4, a tak se mi nenamočili jste zatím. Banánovej, suchej. Počkej, vlastně nějak otočil zmateně. Kolik může být hodin? Spousta, ještě dva. Počkej. No, už jsem ho ztratil. Tady. Jo, podržet, vzít takhle. Jo, počkej, když já mám vlastně, jo, tady to z toho vznikne, jo, já vidím. Vidím. Ještě jdem tady. Tam banán. Super, bude k obědu. Ukaž, mám se bude, no jo, žíznivý jak pes. Energie plní, že použiješ lůžko, no, už na něm pracuji, vteřinku, hned to bude. Jo, tyjo, smysl zdá. A to bych měl snad spíchnout hned, ne? Měl být problém zase takový, když už to možná i pamatuju, kámen, někde najít klacky, ty vole, ne, to je jídlo, lana, jo, lana jsou klacky zároveň, aha, dobře, tak, super, tak, po hodině hraní jsme se dostali možná k posteli, pokud to ještě neusnu teda do té doby, což možná asi jo. Nazdar, Petře. Zrybí kost. Nejdej zpracovat tu kost, aha. Jsem zkoušel, to nic nenabízelo. Opravdu, všichni to viděli. Aspoň teda doufám, že jsem to jenom já jedinej neviděl. Tak, jdeme spát konečně. Jo, tak jsem to nestihl. Dobrý. Tak, vyspínkej se na chvíli. Už pojď spát natvrdo teď. No, máme den, super. Tak já se půjdu vyspat, tak, banán, super, máme. Tak já se potřebuji umýt, počkej, kde byla voda? Dole. A napít, no to nevím, čeho se mám napít úplně. Tady nic není. Musím asi nějak převařit tu vodu, ne? Ne, tady není voda, počkej, kde byla ta voda? Tamhle. No já než půjdu spát, tyhle zase umřu. Počkej, tady někde byla voda? Jo, tady u těch žabek. Pralesnička, ne, nešej na ně vůbec. Vůbec na ně nešahej, ty vole. Podržet pít, no nechci, to stvůj nic rajdu akorát tak. Ne, já jsem chtěl... Jsem otvíral na té vodě jako měkýřovku. Už co to bylo. Žáby tady dost podezřelé, tak, dobře. No, tak se napi. Pi. Prší pi. Tak jdeme spát. Jo, počkej, já už vím, kde bych se mohl napít. Asi z těch banánů, ne třeba. Nebo ne? Ne. Jsou jenom sacharidy. Asi jo. To mi taky nedá vodu, jo. Ty vodu, jak jsem dostal k vodě, to musím převařit. Tady se... Čím mám převařit? Musím dělat nějakou mističku. Třeba kokos. Co se je? Člověče, co jsi to kouřil? Co je? Jo, takže spát. Super, konečně nějaká energie. Tak, prospali jsme den, super, uložíme, pro jistotu zase, tak, dobře, potřebuji asi kokos, to by asi nejdu jen tak, papoušek tělo, dobrý, tak posun nastal, přemýšlím, nebývají pod těma palmama kokosí.
tady žádnej. Ty vado, jak se mám udělat, nebo počkej. Kouhaní už bych spíchnul. Vůbec nenapadá. Nebo to jezero, bude to bezpečnější to jezero než ta řeka, se napíp, to nevím. Úplně. A nechci pít tady z toho, to už jsem srajdu akorát. Zase tady budu řešit. Napij se ty vody a zajez to oranžovýma houbama. Zbav se jich, těch červů, tě zabije. Mě zabije, buď to žízej nebo čery, je to celkem jedna. No nemám. Oranžovýma houbama. Slyším vlka, dobře, tak se počkej. Já to zkusím znova, teda s tou kostí. Nic? No počkej. Jako takhle, jo. Jo, takhle zpracovat, aha. Ježíš, proč je takových způsobů kraftění tady, to mě pak strašně mate. Počkej, neměl jsem to na dvě ruce náhodou. Já už to mám asi na obou. Jo, já mám dvě ty kosti, tak to je dobrý. Počkej, neměl jsem někde bandage. Jo, to bylo, než jsem umřel vlastně, takže ne. Takže si musím najít mulinéru. Super. Četnost, ok. Péra, dostal jsem nějaký maso náhodou. Dostal, super. Šíp, super. Čekej, tak jo, no tak já se teda půjdu napít, no. Dostanu asi srajdu, protože nemám ty houby nikde. Jo, tady jsou, ale to na cestou, super. Ne, počkej, ne. Já ty mám vzít, tak. Tak. Jaj, to je švandy, tato hra. Kaž, podržet pít, jo, dobře. Ještě? Radši, jo. Jo, mi přibývá zdraví nějak z toho. Ještě bomby. Jo, ježišmarja, už mám nějaký kekel. Žaludku. Takže když jsem ty oranžové houby, jo. Říkáš, psal si oranžovýma, jo. Chci zopasníci minus jedna. OK, super. Tak to jo, tak dík. No, já. Už jsem skoro zdravý. Počkej, co mám? Jo, hledám tu molinéru vlastně, pravda? Abych si ovázal, už budu skoro zdravý. Byl jsem moc posunout. Jaký červ zase? Teď už jsem ho vyníp. Nebo ne? Ach jo, kudřina. To třeba další kost. To už jako vážně bude tmá zase. Jejve. Proč funguju přes noc? Potřebuji kost. Dobře, jdeme k vodě dolů. Hele, houbička. Ne, tímhle ne, tak. Další houbička. A ještě bych si mohl udělat, čekaj, jak se dělal ten kamenej, ten lens. Bazmek. A to někde byl. Jo, tady. Pochodeň, klace klano, jo, to bych si mohl udělat. Čekaj, kde ten kamenej, tady byl někde. Co se nepamatuju totiž. Klace klano, dobře, uděláme si pochodeň aspoň, ať něco vidíte, kámen. Ne, klacek, to je to. Klacek, vyrobit. Ano, vyrobit. Slabá pochodeň, cajk, máme. Paráda. Tak, jo, počkej, už vím. Třeba ten dlouhý klacek nějaký najít. Už vím, jak jsem vyráběl ten kamenej. Možná. Počkej, někdo se měl povolovat jeden, určitě tady. Počkej, takhle, vyrobit. A počkej, co jsem tam spal. Shooter, nebo tu čepel, teď už nevím. A lano. Ne, jo, ten kámen to zabil, takže rozhodně ne ten kámen, už to vidím. Takže asi tohle tam bylo. Jo, furt ještě můžu, vidím. Lano. Jasný, kamenný štěp, super.
tom případě už tohle je potřebu. Ne? Ne? Jo, potvrdit, jo, jo, vidím. Tak, super. Ne. Tak, ty potřebuju molinéru a ještě asi kostra další, ne? Dá se. Počkej, já si udělám oheň. Tam písto ptáka. Oheň použít. Tak. Dělám to dobře? Jo, dělám dobrý. Vlci tady vyjou. Jo, počkám, musím otevřít rád, pravda. No. Tak, super maso, super. Jak jsme na tom jinak s jídlem. Co mi to chybí? To červený a tuky. To mi dost nezná houba, no a teď tu nechci jíst, to myslím, že nedělá dobře, že si dobře pamatuju. Určitě, červíky, červíky, musím upít červíky. Říkáš? Můžu, mňam. To bude dobrota. Sacharidy. To všechno dává sacharidy zrovna. To maso, já vím, tak. No paráda. Daří se mi, daří. Už jsem dlouho neumřel. Už je to ready. Vzít. Červíky, vzít, mňam. Jsou moje červy. Jo, tady. Neznáme. Jo, bílkoviny, super. Bílkoviny, energie, příčetnost. Už nebudu jako blázen, jo, myslíte. Blízkost k ohni, jo, tak já tady budu sedět a... Počkám. Ty vlci, ty mi dávaj. Tak, teď to uložíme konečně. Tak, když jsem skoro v cajku. Až teda na toho červa, co mám někde v haxně. Nic. Tady vše spravený, tak možná na noze asi. No jistě. No jistě, no super, potřebuji kost. No jestli se mám úplně vydávat někam. Po lese. Kde mám tu? Jo, počkej, musím se nějak zapálit, jo. Potřebuješ uhlík, zapálit. Já potřebuji uhlík. Vždyť to hoří. Měl bych tam asi spát nějaký. Můžu to spát takhle, nemůžu. Aby mi to hořelo, co? Pravděpodobně. A se... Lana. Pamatuji si, pod lanama soukla. A to asi jsem neudělal dobře. Teď. Jo, počkej, to bylo jako kolik ubylo. A myslím, to kolik zbývá už jenom. A, tak dobře. Dobrý, pohodě. Proč držíš tak divně tu... Protože tak divně tu torčku. Dobře, jdem se podívat po nějakým molinéře. A po nějakým tom, jak se jmenuje, červ, no já vím, jak snažím se, no, snažím, jde to pomalu, nesmí na mě ta hra tak spěchat. Ty vole, stejně tady něco šlápnu zase, už to vidím, myslím, že jde tygr. Teď tu jsem oškubal, asi jo. Čužiš, tam asi něco svítí, ty hobičky. Nejhorší, že já ty tygry vůbec nevidím, a jiné. Dokud tě nemám na zádech. Berem. No! Druhý kámo. No. Farchant. Ty vole, lofous. Seš, to je blbý, tě jako nevidím, ale... Tamhle. Počkej, jo, kolečko, zamířit. A možná se trefit. Trefil jsem se. Jsem pejstej. Jo, vypadá to, že jo. Potřebuji čepel, jo, aha, já potřebuji čepel na tohle. Na krájení. A ne. Nechci to jíst. Zatím, dokud nemusím. Pro jistotu. A čepel, no počkej, to bych měl, teď mám spousta šutrů u sebe, to bych mohl spíchnout. Kameny, poznávám. Počkej, vyrobit. Čepel. Cajk.
Tak, máme další maso. Ale to není úplně to, co hledám. Dobrý, ale se to dostávám. Počkej, tady byla huba, tady svítila někde, jí viděl. Už jsem jí sebral. Co to je tam? Nějaký hýzdo, ne? Posí. Nebo já doufám, že ne, na to normální hýzdo. Já už se bojím kamkoliv jít tady, tyhle. Ne, co se žere, ukáže to normální hýzdo. A to že jo. Ink. Jaký pírko jsem zahlíd. Super. Budu mít za chvilku. Hele, tukan. No, sebral jsem ti hnízdo, teď seberu i tebe. Počkej, jsem to udělal. Jo, aha. Zmizel trošku pozdějiš. Potřebuji molinéru. Ježíš, mám ji zasle, jako když ji uklidím, tak má zasne. Paráda. Tak to je mi platná. To je mi platná, jak mrtvý zimník tady. Pytle to má jako zpátky zase a nesmím jako nic jiného vytáhnout, jo. Tak jako je to logický, že jo, že... Oh, točku nemůžete jen tak nosit v kapse asi zapálenou. To jako jo, to chápu. To... Jo, a on mezi tím zasnul ten oheň, protože prší. No. Ale víš co, jdem spát. Jdem spát. Počkáme, až bude trošku světla. Nazdar, šéfe, vítej. Zasla, protože... Co je? Infekce. Ježiš, sakra. Proč? To jsem... Jak to? To jsem vůbec nečekal. Moment, jak to? Jaká infekce? Jak infekce? Teď jsem úplně v pohodě zdravotně. Teda na ty bláznivý hlasy v hlavě teda, no. Dobrý, no, tak teď jsem kde zase? Teď jsem tady, než jsem zabil toho hada. Já nemám žádnou infekci, co? Tak teď už ani nezapálím. Dobře, jdem spát. Čekáme do rána. No. Tři, jo. To moc nevytrhnu. To bude tmak. Ježíš. Aha. Tak to asi taká nepůjde, no. Dobrý, jo. No. Takže nemůžu jít spát evidentně, dobře. Jde kvůli těm červům, jo, ty vole. Ty vole. Proč jsi neobázal ty díry? Jo, Ať to nepíše, teď nepíše o infekci nic teď momentálně. Jo, dobrý, chápu, si obvázat, ale ty vole, jak mám najít nějakou, dělej zapal si tu, dokud neprší. Dobrý, jo. No, tak ale ty vole, teď nebudu chodit potně přece a hledat ty vole kytky jaký. No. Udělal jsem si už aspoň ten voštěp. Jo. Ještě to je nějak divně tady tyhle posázený. Jo, ale nemám tu čepel vlastně. To si vyrobím, kdybych někde náhodou se mi podlo zabít nějakého hada. Nebo něco. Cajk. Předměty pak dále vydrží. Dobře. Tak, ok, potřebuji kost a potřebuji molinéru. Základní úkol letální. Uf. No ty vole, teď mě nic nevidím. Sakra, to je asi neřešitelná situace. Zase jsem zakletej v kruhu. Já se vždycky v těch hrách tak nějak zaciklím někde. A furt umírám a... Ty vole, co to bylo? Co se děje? Dobrý den. Aha. Ty vole. Aha, tak
To jsem pána taky neviděl trošku. To nebyla halucinace tohle, ten byl živej. Ty kuky, dobrý. Kde se tam vzal ten týpek? To se musel mít za prdelí celou dobu, ty vole. Ty vole, to tady možný. No a teď už se odsaď nehnu z tohle místa, si myslím. Tělej, zapal si. No, já si stejně zasne, že když začne pršet. Tak, ne. Asi nepůjde, no, když prší, jasný, chápu. Ty vole, to mi ho vyndej. No, dobře, pomrčí druhou stranu. A tam byl někde ten had pro změnu. Ty šlapa, ty žáby pro změnu byl otrávený. Joj, bože, holka moja. To je švany. No tě ani nevidím, jestli nejdu po nějaký tý, ty bude kostřičice. Abych si vyníp kost. Jo, tady se to hýbe. Co to bylo? Fuj. Až mám z toho husinu. Jo, absolutně nic nevidím. Spát jít nemůžu. Já se neprší. Ty vej, jsem měl chvilku vydržet ještě. Nebyl se, tady mě zabil, ne? Někde v těch místech u té skály ten týpek. Nebo ne? Tam mě skočil ze zhora, to byl nějaký Batman o Spider-Man. Nevidím mu linéru. Jo, je to švanda. Ty jsem byl, někde zabil ten týpek. Nebo ne? Dobrý. Nebudeme ho provokovat, radši jdeme. Ty vole, já se ale už asi neostanu nikdy tam, si myslím. Počkej, jsem se měl podívat na hodinky, počkej. Dejme tomu, že zpátky musím jít někam zhruba. No! No, dobrý, no. Dobrý den, pánové. Aha. Co s tím? Už jsou dokonce tři, jo. Cikánská férovka už, jo. Počkejte, dostanete uštěpem do hlavy. Tak zase ale ještě budu sejít u toho ohně, ty vole, čekat na ráno, tak ty vole. Umřu. Umřu zatím na infekci. To je fakt zacyklený strašně, hele, nejte ráno. No, to je nějaká jiná žlutá. Dobře, tak já počkám, ho přestane pršet, ale já nemám čím to bez tak momentálně zapálit, že se skoro myslím. Výborně. Jen tak dál. Tyhle poště si začí pršet zrovna, až to nevím potřebu. Dobře, jdem úplně na druhou stranu, když jsem byl. Úplně totálně na druhou stranu, a ten někdo byl. Tak asi nebude dobrý nápad, si myslím. Teď se sežere tygr. Nebo tak něco. Co to je? Tak dobře, vezmem. Jo, něco, potřebuji hnízdo, molinéru, anebo jako mrtvolku, jak z ní vyníp kost. Je, počkej, musím jít zpátky. Tady se rozkoukám na západ zhruba. Dobře, až se ztratím, co bylo. Byla to nějaká mrtvola tady. A byl asi klacek. Tyhle, proč to na, tyhle, to musím řešit v noci, tady to všechno. Pff, co slyším, tygra. Boj jinou kočičku, počkej, jsme se u té skály, doufám, to je nějaká jiná. To nemůže být tam, kde mě zabili, ta, úplně na druhou stranu přece. Vypadá, no. To, co potřebuju. Tam něco svítí. To není dobrý. No není dobrý, jak něco svítí, tak... To není dobrý. Tak mě to k sobě láká, aby mě to zabilo. To jsou ty hubičky. No, jsou to ty hubičky, ale... Nějaký. Ty babu furt dokola hrá takhle, ale...
si myslím, to je z toho místa. Slyším hada, teda hada vlka, ale kokos, bože, rostou. Ale nechci jíst, ale takhle úplně. Můžu ho nějak zpracovat. Zničit. Rozbalit, jo, rozbalit. Ne, jo, rozbalit, aha. Můžu otevřít. Jo. Voda čistá, vzít. Mám. Kokosový bion. Super. Já se jako z něj můžu teda napít teď. Jo, 15-20, vidím. Můžu to nabírat, jo, můžu v tom vařit. Co to je? Jo, neznámá houba zkažená. Zničit. Zničit radši. Dobře. Tak mám kokos. Další. Konečně něco novýho jsem našel. Tyve. Dejte mi tu kytku, tyve. Jo, nějaký pěkný plácek. Já bych si postavil baráček. Ne, v té vesnici. Kam ráno dorazíme možná. Jestli to jednou, jestli jednou tu noc přežiju. Vodopád. Tady nic neroste. Tady to roste co? Kapibara. Pěkný to je, to jo, no. Jo, kapibara, nejdu tygr. Jesus. Takhle. Dobře, já půjdu vodou. To je aspoň něco, možná. Jo, tady je, no a oni zrovna mluví, on je tady. Přímo, ty co to bylo? Ježišmarja, no tak super. Nemám utíkat, vlastně mám couvat, dobře, já couvám. Hodné, nic, hodná kočička, nech mě. Nic jsem ti neudělal, nech mě. Nech mě ti říkal, jau, to je nějaký nadklace. Prej, že odejde, koukám. Tak, nic, už to nemá cenu. Tak nevím, jestli se z toho vystáhnu někdy. Co s tím? Je to bomba hra? No, ne, ne, to byla halucinace, jo, no to nevím. Musím prostě hledat. Hledám, no, ale nenacházím. To, co hledám, nenacházím. Nic, dáme si teď chviličku pauzu, já si doplním trošku nějakých živin do svého těla. Vy si taky doplňte, uvařte si kávu, odpočiňte a pak se do toho vrhnu s vervou a určitě se mi něco povede najít. Takže dáme si 5 minutek pauzičku.
Tak, jdeme do toho. Petře, já se nemůžu načíst, kde jsem byl ještě zdravý, protože jsem si ho chytře... Ne. Jsem si to chytře přemazal. Teď to jsou starý savey, ty jsem zkoušel do sérii. Já to zahrával jsem, takže jsem se ho přemazal, že jediný save tady mám teďkom, jo. Takže, bohužel. Já to zkusím, jestli já jí srabí to smáknem. Já počkám, ne, nepočkám, potřebuji hnízdo vlastně, nebo suchý list, tak počkej, tak já tady rozkácím nějaký banán. Třebuji světlo jenom světlo mi to všechno kazí. Třebuji suchý list nějaký, abych jsem udělal oheň. Pak to všechno poje líp, si myslím. To tak slyším já, díky těm slyšinám asi, jo. Prosím, jeden suchý potřebuji. Banán, teď určitě ani dostanu zrovna, když ho potřebuji. Já, nebo nějaký hnízdo mi dejte. Banán. Nebo nějaký suchý, když pršelo, doufám, že jo. Suchý, hele, vidím. Super, pokrok. Ještě nějaký nebyl by do foroty. Dobrý, vím, že tady mám stavební materiál. Já jsem to schválně právě uložil tady, udělal ten bráček hnedka na začátku, protože bych nebyl schopen dojít ani do té vesnice, jsem umřel hnedka, než jsem si to vůbec postavil. Už jsem umřel, tak počkej, prší, tak počkáme. Čup, přestaň pršet, před chvíli nepršelo. Dneska jim podívat na druhou stranu. Třeba tady někde najdem tu kytku bláznivou. A hlavně spadilo. Tak, před chvíli přestalo, šup, panem. Co? Se můžem vzít? Zajímavé, co šprajc. Ale už pokrok, už budeme již tak oheň aspoň. Už přestalo, dobrý, tak onem. Mám mě nespadnout. Zlomit si haxnu. Tak šup, tak už se pamatuju oheň. Použít. Svetřík. Vyndat. Tohle. Nadspát. Pošolichát. A zapálit. Super, no těma postavit asi... Ty vole, zase prší. Teď ne... Dívej, že mi to dělá schválně ta hra. Teď nepršela. Chci ti mu postavit nějakou střížku, ale... Pff. No. Ta hra mě nemá ráda. Dobrý, no, tak zase bejí z ohně. Teď že najdu někde nějakou... kytku bláznivou. Ukaž se, já vím, že tady budeš někde. Tygr. Co slyším? Počkej, a týpce jako fakt byly halucinace, taky. Přece mě nemůžu, co to je tamhle, nějaká ještěrka. Přece mě nemůžu zabít halucinace přece, nebo že mě nesežere ta ještěrka tady. Je tady nějakých... Tady jsem se mohl schovat. Železná žíla. Hej, železo. No tady jsem se mohl udělat oheň. Ty vole. Pozdě. Že už jsem se dostal tak daleko, už jsem si postal domeček. Jenom to vytrvalo tyhle půl hodiny. Nechci začít úplně znova zase. Že ty vole, nakonec ty vole nic jiného nezbyde, ty vole, už to vidím. Jak se fakt tady odsaď nehnu. Tak tady nic neroste samozřejmě. To, co jich potřeboval, co to bylo. Doufám, že Sabča ještě kouká, že jsem její milovanou hru ještě neznechutil mým hraním, mým stylem. Dej mi suchý list, dělej. Se tě můžou zabít i v reále v životě. Já vím, že v té vesnici je všechno, co bych potřeboval, ale... Třeba se tam... Takže to prostě jedno, kudy půjdu. Oni ty panáčci
haluzoidní za mnou přijdou kdekoliv, takže to asi jedno. Hnízdo. Co to je? Tygr, já vidím, ježišmarjo, zdroj kámo. Ne, já vím, že nemáš zdroj před ním vlastně, musíš couvat pomalu, tam psali. Konečně jsem ho poprý zahlíd dřív, než on mě. Houbička. Ne, měchýřovka tu nebudu jíst. Není žádná molinéria. Nebo jak se to jmenuje. Teď až ji najdu, jak se zase ztratím, stejně si myslím. Ne, musím se držet u té řeky, to vím kam vede. To nebo už bych... Počkej, ryba, já už se nejde, ale ryba ta vesnice, že bych tam rychle doběh. Tam určitě najdu nějakou kost. A už někde to bylo. Už jsem ztracen. Co to bylo? Horečka, aha, asi mi něco kouslo. Paráda. Neznámý ořech, to myslím dobrý, ne docela. Tuky, jo. Tuky to přidává. To je situace peklitá. Počkej, já když něco zabiju, co má kost, tak jaký dostanu, ne? No počkej, ryby, Ale asi žádný nebudou. Nebo si nějakou čapnu. Ježíš, co to bylo? Vlastně něco šláp. Jo, tady nějaká ryba. Tam mě kousla předtím. Asi jo. Počkej, pojď sem. Ne, já jsem chtěl zamířit. Můžu tě zabít. Co to bylo? Jo, ale asi se mi čapnul. Dobře. Ne, nechci tu vodu. Tak, ještě, jasný. Vzal jsem to. Tmucha. Tmucha to byla. Káš, dostanu z tebe. Máš kost. Máš kost, super, hele, pokrok. No ale... Jo, už jsem stěl, jsem mrtvej. No počkej, to bylo na nožce. No a stejně, když to neovážu, jak je mi to úplně prdu. Počkej, to nejde. Už to nejde. Ten, že to asi nebude kost, to bude asi, jo, počkej, vyrobit, nic, aha, asi nebude, na to si myslím teda dobře, tak to není asi evidentně kost rybí, tak, prásk, ty koky, to ví někudy jsem se dostal k té vesnici, já vím. Zvíře, no. Tady tudy to vede v té vesnici, že jo? Jasně, přesně, už si vybavu tady ten palouček, no jasně. No, pozdě. Pozdě. Dobře, nový postup. Běžím k té vesnici rovnou. Musí být někudy tudy. Jsem šel předtím, jsem si skoro jistý. Žihat. Nebo ne. Hlavně, že jsem si jistý, ty. No, to nechci úplně skákat. No, dobrý. A jsem dole. Zdar, hade, nechám tě bejt. Já hledám vesnici jednu. Ne, počkej. No, já ty nevím. Kde byl ten palouček pěkný? Podle něho to poznám. Co to bylo? Mravenci, vím. Dobře. Ty vole, je co? Ne! Ne, Jesus. Nelezu. Tak já couvám. No, hodnej, hodná kočička. Aha. Mhm. My tam psali, že
tam couvat, ale asi jenom když mě nevidí, co? Pak už je to asi jedno. Pak už je to asi jedno. Pivosaura. Začít z toho, to bylo jako porážku, ale poraučení. Zdar Michale. Jo, přišel si o, jenom o mých asi 68 smrtí už. Počkej, tou řekou. A počkej, na druhou stranu. Shaft. To je fucking naprdě, nebo to nahotné. To je nějaký shooter. Já jsem někde to říkal, leď. Jo, tady jsou žabky. Na tuhle stranu, že? No já nechci šlápnout na tu ty vole rybu pro změnu. Když by se mi povedlo se z toho nějak vylízat. Nechci tu horečku pro změnu. Co to je? Jo, netopejři, jo. Netopejři! No co to je? Já jsem motýl, spíš asi nějaký. Může si ho ulovit. Koukám, nevidím žádnou. Jestli mě asi připadne ten tygr. Blbej. Počkej, tady nahoru ne? Jsem šel předtím, nebo ne? Nevypadá to moc. To jsem asi nešel, ne? Je, ty vadí, zase nenajdu. Nejdu na tom raveniště nahoru. Ne, to je jiný kopeček. Jo, ale to je ten palouček. Super, no, to je, ty vole. No, teď mě nic nezabíjejte, když už jsem skoro tady. Prosím, nezabíjejte mě. Pojďte na mě hodný. Jsem tady poprvý. Musím se tady rozkoukat. Týden. Všichni pryč, odsaď tygři, hadi, všechno pryč, prosím. Uf. Dobře, no, ale kost. Nevím, uhlí. Mapa. Tyjo, já se z toho zblázním z těch hlasů už, ale... No. Od toho to asi schválně je takhle, no, je to jasný. Ježišmarja! Lídem, pane. Pytle. Má něco bojovýho. Tak, pojď ty parchante. Co tam bylo? A... Ne? A jsem mrtvej. Tak musím fakt zabít i moje představy, jo. Tak to mi moc nepomohlo, že jsem sem dorazil. Páč, už jsem stejně mrtvej. To není ani žádná kost, to musí být kost někde. Já vím, že tady je sušák. Nebo není. Je to v řití, zase už jsem mrtvej. Tyhle, to je přesně jak jsem hrál tu sérii, tyhle, prostě jsem se nemohl pořádně odpíchnout. To je nějaký banánový hájek. Pan hájek, jo, tady se vaří ten hnus, jo. Mimo něm. Fakt je nějakost, jo. Ten byla je v tom popele, nebo? No, asi ne, věnitě. A není tady ani... Co je tady to? Není to ono? Ne. Já jsem ještě neumřel. Nějaký podezřelý. Blbý červy. Takhle mi zabít celou hru. Pták, no, je mi teď předplatnej. To je. Nemůžu. Jo, aha, vždycky zmizí později. Je to zmate. Infekce v ráně, A je to v pytli zase. A ještě na začátku, jak tam bude celý ten začátek příběh, ne? Bych řekl. Pravděpodobně znova. Proč jsem tak debilně uložil, tyva? Proč jsem si neudělal víc save-u? Příběh. Tyva, je to jak přeskočí asi, ne, co? Tyva, jsem procházku parkem asi, ne, tyva.
Ne. Nebudem sraby. No, ty vole. Počkej. Tak, tady to není srabáctví, jo? To je po naučení, tady to, jak píšete. Když koukám 5 minut, už máš 2 smrti, no. Za každou smrt vodku, no to radši nedělej, chlapče. To radši nedělej. To by nemuselo padnout vůbec dobře. Si myslím. No. Je to nějak přeskočit, jo? Nějak zrychlit, nebo něco, to už známe, pryč. OK. I'm here. I'm here. Hey! I made it! Jseš King? Tak markovatý. Počkej, escapem přeskočit výuku, počkej možná. Je tady to výuka. Jo, jasně. Už jsem zkušený hráč, pohodovej. Žádný Bčko. Hello. Jo, tak aspoň, že tak. Aspoň, že tak. Jake má co dělat sám ze sebou, holka. Bask. Tak a jdem bez smrti teď. Půl litr vodky za 20 minut, no. Ne, hele, od teďka ani jedna smrt, můžete pít všechno, co chcete, třeba, ty, jak se tomu říká, ne? Tyjo, to tomu pekelnému pití. Mia! Dobře, vezmu si banána dů. Jdu hned do té vesnice. Tam dojdu. Aniž bych umřel. Ty? Nikdo tě neslyší, chlapče, nikdo. Počkej, ale budu sbírat jako cestou, abych si už pomalu cestou vyrábě. No, já se vždycky strašně zaseknu na tom už jenom tyhle vyrábění astrů, tyhle. Přitom jsem schopný umřít jenom při vyrábění sekery, tyhle. Protože mě přepadne... No jo, tak. Už zase. Ne, já jsem to nechtěl... Dobře, běžíme, tak tady už teda nebudu, dobře. Vzít, tak. Na druhou stranu, ale žádný zdržovačky. Zpracovat. Cajk. Už bych chtěl mít aspoň na sekeru, ne? Ne, počkej, vyrábět. Vyrábět, šutr. Ne, počkej, jak já si můžu udělat vlastně? Vlastně budu potřebovat na ty hromady zvířat, na ty tygry a tak, co budu zabíjet teď. Tak, teď co uděláme. A klacky jsou pod lanem, ano. Tak, sekera, OK. Základ, trošku si tady porychtujeme hned. Tohle narvem teda prej sem. Tohle narvem prej sem a jdem. Děláme si rychle uštěp nějakej. Ty vole. Nešlápneme nějaký pavouka ideálně přitom. Necháme se sežrat. Medvědem. Tigrem a ničím jiným. Nejhorší, že já už zase nepamatuji, jak se dělal kamery oštěp, ty vole. Skleroza. Mně se ty hry strašně pletou už. Asi bych měl fakt hrát radši jenom piškvorky, ty vole. Já si chvíli do toho pauzu. Třeba lano, já vím, lano. Péru, na chvilku mít luk určitě. Už takhle půjde dál. Dobrý, 2 minuty ještě žiju. A ještě jsem zdravej, ku podivu teda taky. I. Klacík, tak. Nějaký hnízdo není, dobrý, nebudem se zdržovat. Uděláme si teda... uděláme se rychle do zápisníčku, už bych to tady měl mít, ne? Určitě, nebo ne? Kamená sekera, pochodeň. Ne, on tady fakt není ten kamenný oštěp, jak to? Už mi to tady nepíše, a počkej, on tady není ani... To jsem z toho jelen, tyhle, protože tady není ten kamenný oštěp, když už jsem ho vyráběl. To se nepočítá. Počkej, myslím, že to byl dlouhý klacek, počkej, vím.
práco vyrobit. Vyrobit. Dal jsem tam lano a dal jsem tam... Je, luk. No, tak proč ne? Proč ne? Ještě by ten měl být někde dlouhej. Dělej. Není jo, jo, tady je. Znova vyrobit. A lano. A shooter. Ne. Nebo to byla ta čepel. Já fakt, tyhle jsem to je neuvěřitelná skleróza tohle. No to se potřebuji dva kameny na to čepel. Ne, dobře, tak uděláme si z tohohle jenom obyčejný dřevěný a jdem. Nebo se tady zaseknu zase na 100 let. Tak, super. Aha, dobře, tohle přehodíme nějak. Tohle si dáme sem, tohle si dáme sem. Tak, čepneme to do ruky. Kdyby náhodou něco a jdem. Jdem, hustým pochodem. Tak, pojďme koukat na zem, ať na nic nešlápneme, nepěknýho. Jo! Ty vole, teď je tady... Mě říkají, že tady byla celou dobu ta kytka, ty vado. No, asi ho neviděl. Děláme si bandage do foroty. Kdyby něco. Alebo ono nic určitě. Tak, super. To bude tady. Vyrobit. Vyrobíme si všechny tři rovnou. Tak, no jde. Tak, teď najít tu vesnici. No, jde, pokrok. Parádní pokrok jsme udělali. Furt budeme hlídat si, kam šlape. Ty vole, nechte toho zvířata blbý. Dám na tu stranu, já vím, asi jenom vezmu tady ty houbičky, hele. Šutry. Vezmeme do foroty. Tady ty jsou dobrý, to vím. Tak. Dobře, a pak jsem šel tudy. K řece. Budem furt sledovat tygry a podobné neplechy. Než ten s tím sledovat na všechny strany úplně. Ježíš, tady žáby. Jo, podrá, jo, tady ještě. Nebyly. To možná vzít tudy, ne. Ty já nechci šlápnout tudy rybu špatnou. Ke všemu. Když se mi tak krásně daří. Ty vole, já než tam dostanu ale barák, tak budu tu hej, ty vole si myslím. Nebo je tam něco na uložení hned, to bych chtěl. To bych tu, co jsem tam viděl. Los Tigros. Já jsem jí tudy totiž si myslím, že to vede, nebo ne. A co jsem tam viděl se pohybovat. No to víš, jo, ty vole. Ne, tak ty vole, to je pak tygr, ty vole z dálky, tady to. Ale mohl bych si to ulovit. Ne. Ty vole. Teď jsem to házel úplně šišatě a se mi to sjelo z kolečka, ale dobrý. Ale dobrý, tak dobrý. To letělo úplně vedle mě, vedle si myslím podle mě teda. Ale vidíš, jsem to lovec. Evžen, lovec žen. Cajk. Cajk. Jo, tady je ta loučka, vidím. Vidím, co to bylo. Byli jste to vy, nebyl to tygr, ne, snad ne. Opatrně našlapovat jako myšky. Ty vole, co to bylo? Ty vole, držte hubu, sestry. No, super, jsme tady. Hej, můžu si ulovit tohle guána. Prohlej k mnou vesnici. No, abych radši si to uložil nejdřív. Ale asi se obávám, že se musím postavit na to, co. Tady asi nebude nic jen tak z fleku. Dobře, vypadá to, že bychom mohli mít chvíli klidu. Tak počkej, kamenný kruh. Co by jednodušší? Palmový nebo? Počkej, jaký je v tom rozdíl? Je dlouhý bambusový, je to jsou bambusový. Ten tady nevidím, takže asi by jednodušší tohle. Kam to mám plácnout? To dáme takhle vedle. Co znamená ta žlutá? Je posekat rostliny, aha. Že tam překážejí. Nebo? Tak, dobrý, já to sem aspoň. Super. Tak jdeme rychle. Když bude tma.
jsem špinavej. Jak to? Čeho ty vedou už takhle hodně, jo? Ne. Ježíš, ty dělatej káci mi úplně vedle. Teď jsem odešel od vody. Jo, tady je tak, tady je vlastně voda. Ach jo. Umít se. Dělej, než chytneš nějakou breberku hned, zase z toho. Umít se. Umít se. Tak. A jsme jako miminka. Čistý. Tak, super. Jedem, lana. Nemůžu, nevejde. Jo, počkej, já než jsou tohle vlastně nemůžu sbírat. Ne, to je kláda vlastně nejdřív. Do pytle. Kde se žeru kládu, něco většího potřebu, tamhle. No, já jsem to říkal, ty. Jo, aha, tady je. Jo, oni z toho taky padají, tak to jo, tajný kafe potom. Šup, jeden bomby, jeden bomby. Tak, teď ti dlouhý klacky potřebu. Jeden, druhý. No, je. Takže to nepůjde. Co? Už to nemůžu, jo. Teď to můžeme teda pozbírat. Není místo, dobře, nevadí, necháme si tady válet. Další potřebu strom. Pokud možno bez nějakých potvor. Vidím tu, vidím molinéru, další. No ty ve, najednou tady rostou všude. Díky, kámo. A jo, tak, nebuď takovej. Jak kustí, že jsem to vzal. Jo, já jsem zabil tu. Breberku, pravda. Vyrobit klacek. Los sekeros. A jedem. Jedem. Au, spíš. Počkej, velký klacek potřebu. Ještě tady měl být nějaký, ne? Kde? Jo, tady je. Milianu, já to se neutrhnu, už držím tohle, pravda. Jeden, další, ještě dva, jo. Můžu rozsekat tohle. Asi ne, co? Dobře, tak pokácíme tohle, to by mohlo dát hodně toho, ne? Nebo to, ne, to asi nepokácím. Vlastně malá sekera, že jo? Jste psali vlastně, že potřebuji větší. Dělej. Tam je něco malýho, to asi... Počkej, velký klacek, kde jste ji vzal? On to hrává víc. Tak, potřebuji stromeček, tamhle vidím. Patrně. Cajk, klamili všechno, dobrý, to tady necháme, potřebuji jenom dlouhý klacek. Sebrat. No, asi měl jsem pro tu liánu nejdřív. Pozdě, tady měl by další, ne, někde, tak. Možná ještě nějaký, ale ten už nepotřebuji momentálně. Nemohem. Ježiš, teď to listí všechno sehnat. Tak, proto můžeme odhodit. Narvem tam lana. Tak, mám jí dost, asi pochybuju. Jo, už nemáme. Nevadí, oškubem to tady někde, ale zádu třeba. No, au, nech, ne, žádný zvíře, prosím. Ty není. Tak, super. Ano. Lano, jo, teď milion listů, což bylo, třeba stáme toho. Prosím, jeden suchej na oheň. Mě tady nechte. Palmovej. Musíme co zašprajit, tady je ten keř. Kmen teda. Tak. Žádnej suchej, to asi jenom z banánových. Všechno.
Spěchej, spěchej. A chvilku bude tma. Počkej, jak se ten oheň... Ne, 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 žádný. Dokud nebude stát přístřešek, nic nedělej jinýho. Třeba to uložit. A tamhle, třeba. Můžu tam. Jo, už jsem plnej. Pohoda. Nazdar Sabi, no přišla si o hodně. Asi o 68 smrtí. Počkej, kam to zmizlo? Počkej, to nebylo to... Ne, to nebylo ono. Ne, to nepotřebuji, vlastně jsem plnej. Je tamhle, vidím nějaký, to by mohl být on teda. Nazdar Adiosi. Tady se z hospodě, no. Tohle si vezmeme tak. No, vydáváme na ohniště. Palmovej, palmovej. Palmovej, palmovej. Tak. Jo, opláchnu. Vím, já to jenom chci dodělat rychle a pak se omeju. Nebo umřu, ale se mě omejou, mě spíš. Hele, další suchej, super. Jo, taky suchej, počkej. To je tady najednou suchejch. Nic zrovna potřebuji stavět. Pojď, pojď, pojď. Kde ten suchej tady byl? No. Hele, to je tabák. Že jo? Yes. Už mám něco na léčení. Super. Tohle by mohl být. Tohle by mohl být. A tak tyhle, vem to a nedržuj se. Vem to, já už jsem plnej. Když jsem při nějaký tygr. Všechno. A ještě mi chybí jeden. Evidentní. Tohoňka suchej. To je ten, co jsem scháněl předtím. Jsou tady tak pěkně naskládaný najednou. No, sláva. Tak. Velký klacek, jeden se válí tady. A jeden se ženem, co ta žába tady, ty, nech mě. Neotrav mě. Třeba nějaký dlouhý klacek, třeba tady. Se vyspíš. Klády to tady necháme, si vezmeme potom. Stačí tohle bohatě. Lano si můžeme vzít. Jo, se ne, tyhle. Taky zapomenu. Cink, super. Safe. Ukládám. A přemážem tohle radši. Tak, jdem se umejt. No, konečně nějaký normální začátek, tyhle. Ne, to chci sebrat. Tak, ok, potřebuji jíst, spít. Tak jsme na tom. Čekaj, takže když se napiju, tak jsou to nějaký breberky. Ale můžu to teda vyhnat tím, jo. Počkal jsem, že jsem dostal, koukám, žádný paraziti, tak dobrý, jak pohoda. Tahle byla v pohodě. Jo, tak dobře. Takže teď uděláme ohniště, nebo počkej, jak je to tady. Markem na mapu teda. Máme čas.
No, tak myslím, že to všichni znáte tohle asi už, jo. Co tu hru hrajete, takže to tady asi číst teď nebudem. Dobře. Tady uhlí vezmu, potřebuji ještě něco tady. Tak. Čekaj, můžu jít vlastně spát to? Ne, tady v té sítě, ne? Můžu tady spát. Podržet spát, jo, můžu. Dobře, dobře. No už. Listí, listí. OK. Děláme ohniště, kam ho plácne. No počkej, můžu plácnout tady do toho. Počkej. Ježiš, tady toho je novýho. Jdeme číst po nocích. Kamenný kruh. Můžu tam dát? Asi ne, úplně si myslím. Musím si udělat svůj, je mi to jasný. Dobře, tak oplásnem třeba tady vedle. Tyhle tady takhle, ale mi tady vyslovně překáží. Takhle. Ježíš, já nemám to na malý klacky, já mám milion velkých. Tady jsou, tady jsou, tady jsou. Ne, to jsou. Dobrý, zpracujeme. Žádný stres. Ne, vyrobit, zpracovat. Zpracovat. A zpracovat. To má stačit. Dobrý, ne, dobrý. A už to je takový zábavný, já už neumírám tak každou 5 minut. Hele, tady malý klacek zrovna. Cajk. Zapálit. No asi si upečem tu breberku, vlastně jsme ulovili. Takže vezmeme. Počkej, já to asi nemám vlastně. Nemám, ale měl bych na to mít, takže děláme tak. Jeden malej, jeden velký, svidřík. Svidřík, svetřík. Cvajk, cajk. Tady. Takže vezmeme oheň, jo, zapálit, použít. Tak, super, máme tady někde. Pff, tady. No, sláva. Ej. Tak a teď. Tam můžeme upíct něco. Kapibaří maso 4, jo, tu vodu. Super. Super, jak jsme na tom. No, najíme se a půjdeme spát. Kaš. No, už jako. Ani to tolik nechybí, to žlutý. To žlutý, to je, nevím. Počkej, já to jak neznám, jo počkej, já jsem to vlastně, já jsem nový, já cizopasníci, banám to jo, cizopasil, nevadí, mám na to tyhle houbičky prej, jo, plus jedna, minus jedna, jo, špinavý ruce, chápu, nesmí špinavý, už vím, on mi se nezapal, vím, nesmí mít špinavý, Tak, a teď vyžerám ty cizopasníky teda, jo. Tak. Šikovný kluk, už mi to jde, co? Už mi to jde. Mám spálený. A ještě ne. Je, počkej, když udělám ten kruh, tak tam už asi budu mít víc toho, že jo. Víc místa na pečení. No, když tak pozdějiš, tak. OK. Tak. Teď bych chtěl. A počkej, já se můžu snad usušit nějaký i. Dobře, zkusíme. To zbytek usušíme. Usušíme. No jda, paráda. Dej mi to. Musím se pochválit. Tak. Počkej, nemám. Ten nůž je něco jako to, ne? Teď teda nepotřebuji tu čepel, když mám nůž. Je tak. Když teď to vyhodím. Můžu ten nůž dát se, můžu. Tak cajk, tak to je necháme zatím. Už mám to maso, nemám. Dělej do peč, seď můžeme jít spát. Tam v té misce je tam něco. Vypadá to, ještě něco jsme nepřehlídli, podíváme se na mapu vlastně. Lambda 2, to mi nic neříká. To bych měl dorazit jako teď, jo. Ideálně, asi pravděpodobně teda. A já jsem jako asi tady pravděpodobně. Jo. Neměl být problém, si myslím. Prostě pojeme furt na východ. My starý vojáci, my se vyznáme. Tyhle nešlo by tady to asi něco. To je hotový. Vzít. Jedno si zobneme, jedno si schováme. Ty koky.
energie, no ani spát nemusím zatím, teď. A zase nechci být pak unavený kolik hodin. No. No, tak dobře, tak se vyspíme na chvíli. Tohle tady asi můžu nechat hořet. Půjdeme na chvíli spát. Ať jsme nějak zasvětlo. Tak, OK. Tup. Budeme spát, já nevím, třeba do 6. Až to bude plný. Teď. Dobrý. Cajk. Nepohoda, ale ohně hoří. No to asi můžu nechat hořet. No, dobrý. Jdem to uložit. Jsem v parádní kondici zrovna, ať se mi to nějak neskazí. Dobře, přemažem teď tohle. Tak a... Tyve, počkej, jak byl ten sakra? Ten oštěp. Někdo jsem to tady čet, někdo mi něco psal. kamená čepel, lano dlouhý, kamená čepel, lano dlouhý klacek. A dlouhý klacek by tady si někde měl válet nějaký, ale... Jistý si úplně nejsem. Počkej, tady jsem pokácel kládat, někdo musí klacek ještě z toho. Lano si vezmem. Klacky můžeme doplnit, jestli potřebuje něco vyrobit. Jo. Ne, počkat, třeba že tu čepel vyrobit, pravda. Čepel, to jsou dva šutry, to si už pamatuju, ku podivu. Jeden, druhý. Vyrobit. Malý truhlík, zase malý truhlík. Nenadávejte mi, to nemůžu. Pořádný truhlík. Tak a teď teda. Takhle. Vyrobit. Čepel, počkej, čepel tam někde pohodil před chvílí na zem. Blbec. Tak a lano je pod lanama. Tak, kamen ještě, OK. No já. Vyda, ono to nějak půjde. Počkej, já mám dva. A slabý nechci. Ten už je stejně skoro zničený. Tak, dám si sem radši tenhle. Počkej, potřeboval. Něco pro ty šípy. Teda něco pro ten luk, nějaký šípy, takhle. Káž, proč mám takový bordel u sebe? Zpracovat, z toho vytáhnu maso, ne? Možná nějaký i. Bych si taky mohl. Píc, tu píc, jo. Takhle tam plácnem, dokud to hoří. Ano, bych možná mohl dát usušit. To asi vydrží díl, ale už nevím, jestli se sem vrátím ještě někdy. Syrové, pfff. Já radši upeču. Tak jsem to udělal. Jo, sebral jsem kamenou čepel, aha. Jo, počkej, to musím se otevřít takhle. To strašně plete teďko z The Infected, jo, že tam se musíte kliknout na oheň, abyste vám to otevřelo. Abyste tam mohli dávat maso, takže jo, furt to plete. Cajk, pohoda. Jak pijavice? Já jsem k ní přišel. Káš. Nic, čistá ručka. Nic. Nemám. Jo, tady je mrška. Tady je mrška. Cajk, příčetnost, pohoda, všechno v cajku. Tak, můžu zabít toho leguána. Ale nechám být. Ne, já už vím, co jsem chtěl. Asi ještě pokázím tady tu... Teď jsem tady někde viděl tu kytku bláznivou tady. Nešlápni na ní zase. Dělám si z těch tabákových listů to. Vrmou ten obvaz. Mám připravený. Tak, šikovný kluk. Vzít. Jo, mě se to nevejde. A, do pytle. Mám se příliš bordelu. Není problém, uděláme. Vyrobit. Ne. Je, počkej, je tabákový, to není to správný. Počkej, kde mám ty moliny? Já nemám žádnou tu molineru, aha. Ne, tak počkej, tak uděláme. Vyrobit. A myslím, že jenom stačí dolohodit, ne na to. Jo, pak z tabáku, můžeme oba dva rovnou teda, dobře. Chápu, a teď si vezmeme ty listy, uděláme si normální obvaz. Já, genius. List, tak. Vyrobit. Drahý má byty. Tak a můžeme jít. Prakticky si myslím, ne, jsem ready. Asi jo, akorát ty bych musel svou všechno tahat, si myslím. Co třeba to uhlí? Je, počkej, to uhlí. To taky něco nějaký ty se žloutkem, ne, počkej, schválně. Ne, kostné. A dej mi to uhlí do pytle. Ani nevidím. Už pryč. Ne,
Počkej, tak, ne, tak to jim vlastně, se možná jí, když mám nějakou tu breberku, že jo, pravda, nebo nějaký, něco špatného v žaludku. Ok, můžu si nějakou bednu. Bych jako tady se třeba na chvíli usadil a vrátil se sem třeba za chvíli, ale počkej, když tady nechám vlastně, o to nezmizí, ne, pravděpodobně. Tak můžu nechat třeba ty kosti poházený, nějak, nevím, si potřebat sebou. A nebo nedá se, počkej, nedá se z nich udělat nějaký lepší oštěp ještě než kamenej. Nevím. Dobře, tohle si vezmeme, co to je tohle? Tabákové, joj. Sušené, co s tím? Ničit. Musím si to udělat cígo. Dobře, bazy dáme se dolů. Tak. Ty jako výbavu jsem v životě neměl v téhle hře. Tolik a suchý listy 4. 4, tolik, kde jsem jich tolik sebral. Dobře, tak vezmem. Počkej, když na to byl někde slot, ne přímo, nebo nebyl? Možná se pletu s jinou hrou zase, asi pravděpodobně. Počkej, tady na sebe už nastekovat asi ne, dobře. To si necháme, šutříky si nějaký se vezmem. Počkej, to si vezmeme, kdybych chytil nějakou tu srajdu a můžeme jít. Vezmem maso. Aří. Jo, ara, jo, to je ara, ten papoušek, jasně, chápu, ara. Tak, něco jsme nepřehlídli. Co bych si mohl sebrat? Banánový list. Asi ne, klacky. Malý oheň. Čekej, a mám se do toho pustit, nebo ne? Já vím, že teď musím vařit nějaký lektvar, ale nevím, jako jestli už teď jako můžu, nebo mám jít tam nejdřív prozkoumat. Nebo to tady můžu rozjet. Já vím, že to je nějaká jízda potom, když to vypijete. To si ještě pamatuju, to jsem pak skončil, myslím, s tou sérií zrovna. Když jsem konečně podařilo udělat tady ten nápoj. Dobře, já si dám tady. Se beru ještě ty banány na cestu. Co to je tamhle? Tam nějaká past. Pastca. Tak, to máme do froty. Ještě nějaký. Okay. Jo, už to zmizelo. Co to je? Jo, klecová pást, vidím. Počkejte mi, co je? Ropucha obrovská. No, já nevím. Neudělá mi něco, když ji vezmu do ruky. Tělo. Tělo. Krásný, krásný. Kašek se to vůbec jídlem. Potřebujeme se napít. Jo, to celkem v cajku. Můžu si udělat ty vedle něco? Možná z toho kokosu ten bydám vlastně, pravda. Abych si jako nabral vodu na cestu. A má tady teče voda všude prakticky, takže asi nemusím úplně řešit. Počkej, tak já se napiju. Nic mi to neudělalo, zdá se. Dobrý. No dobře, tak jdem se podívat nejdřív do té lambdy a pak tady budem vyvářet ten. Děj si z těch kostí na vyndávání červů. Ahoj Barčo, jítej. A budeš to potřebovat. Dobře, díky. OK, udělám. Tak já jsem to udělal tady, pravda. Tak to se chytnu červa a tady budu schánět po všech čertech, to je fakt. Počkej, jo, zpracovat, jo. Jo. To je dobrý nápad, je vidět, že už se to někdo hrál. Že už to máte zkušenosti. Kaž. Počkej, kolik to dělá těch? Dvě, ne, jsem měl předtím z každýho. Šest jich mám, to by snad mohlo stačit. Ježíš, to žába. Co jsem z toho dostal? Asi jenom maso, co? Asi typu žabí. Ropuší maso. Dobře, tak já dám sušit. Ty vám oseď se nevykýblu v oceď životě, ty vado. Ne. To jsem nechtěl vzít. Já počkej zase, ty vado, já to vždycky se... Ne, počkej. Nějaký zelený tamhle to? Jak zkažený? Počkej, to je to... Jak zkažený, co tady sušilo? Může být zkažený? Nebo... Dobrý, tak ho, ne, nebudu ho jíst. Jsem z toho trošku v lese, počkej, potřebuji, pustně k tomuhle. Počkej, takhle jsem ho sebral, jak se zkazilo, ještě, když ho seberu, než bude usušený. To jsem vzal omylem, do pytle, no, nevadí, no. Nevadí, jdem. Takže já potřebuji, jsme říkali, na východ, což je, nesedím azimut. Východ je tam někde, dobře, jdeme tudy. To je tudy, dobře, jdeme. Ale opatrně zase, opatrně, chlapče. Počkejte nějak přes řeku, že jo, jsem viděl na té mapě. Musím.
Zhruba. No je, počká, to uložím vlastně. Ještě, toho budu litovat jinak. Ty jo, odsaď fakt neodejdu, ty jo, než odejdu, jak bude tma zase. Tak, když se na tom... dobře, přemažeme ještě tenhle. Žabí stehínka. Dlouho žádná smrt, tak se neboj, hele, já myslím, že jak se vrhnu do džungle, tak na mě skočí nějaký ten tygr a budem tam, kde jsme byli. Já jsem se neudělal, já se utáhnu luk, to je k ničemu, já nemám no, to uděláme potom. A jdu na východ. Tam někam zhruba bych chtěl jít, no, podle řeky zatím. Tyva, nevidím, kam šlapu. Tohle, co je tady, papoušek. Zpracujem rovnou. Nebo ne, počkej, co jsem to udělal? Ne, já jsem, co to dělal? Já jsem bez tohle mačka. Tak mě přeskakuje mi. Cajk, péra. Tyvo, tady těch ptáků, ty vado. Co to je? To je nějaký ptačí genocida byla, ne? Chudáčci ptáčkové. Tak jdeme. Hop. Pytle. Tady nejde, jo. Tady nejde prolíst. Hop. Tak. Žádný tygry. A žádný ty pány malovaný. Nejde to mraveniště nahoru. Tak nějak vypadá mraveniště. A to myslím jiná hromádka. Ty jo, jsem vůbec nejsem jistý, že jdu dobře, východ je tam někam. No, já už myslím, že najdu díky tady ten můj domeček hlavně. No, tady nemůžu jít na východ, tady je zeď. Skála. Už jsem možná mohl ty liány nabrat na cestu, sbírat. Kolik je teda hodin? Počkej, východ. Ty jo, to je orientace. To je orientace, no už jedna hodina, ty vole, až tam fakt kdo betma. Počkej. A tam nemůžu. Počkej, jak vypadá ta mapa, je tady nějaká skála, jako vidět to, jo. Tohle. Já jsem z toho nějaký tumpachovej. Takže tak on tady někde oběhnout, tady měl by někde. Juj, co to je? Jeskyně, ukáž. Ukáž, jak se zabydlel. Nevím, jestli děláš dobře, Jaromír s těma sirkama. Nechtěl by to nějakou pochodeň náhodou taky. Nic není? Počkej, ty proč nepoznat té mapě, kde jsem? Aha, konečná, ježiš, škorpion nějaký. Aha, tak ne. Ale ty se asi dá zabydlet, ne? Dobrý, no. Dobrý. Neběhej. Přeoběhnem tu skálu nějak. Co je tam lhat? Necháme ho bejt, maso nepotřebuji zatím. Když mě nechá bejt von teda. Počkej, teď já jdu úplně někde. Není žádná skála na té mapě taková obří pro boha. Kde to jsem? Já jsem stupé tumpachovej. No ještě, že já nevím, kde jsem, tak už nemůžu ani určit směr. Jako úplně. Východ je tam, ale už ty, kde se nacházím. Nejhorší, že už ani nejde do meček. Ale tohle taky něco. Já ten tabák, že jo? Jdem. Tabák se vždycky hodí. Usušíme. Neznám květina. Tak nebyl tabák. Dobře. Tím líp. Aspoň jsme něco našli novýho. Ne, tabák je jako... Ne, je to tabák. už jsem se ztratil. Počkej tady. Vá, neskáky jdou. Ne, to není řeka. Tady mám nějaký korítko. Musíme najít řeku a orientovat se podle ní. A podle slunce.
nejsem náhodou... Ne, nejsem. Jsem? Přesně na tom místě, kde jsem začínal, no. Ty vole, jak je to možný? No, to já nevím, kde jsem tady stejně, takže tu pejdo, tak no, já nevím, kde jsem, tak ty vole, to z toho prd poznám. To je možný. Počkej, tak já musím dojít zpátky. A znova. Ty kráso. A tohle je hnízdo. Tohle je mraveniště. Patrně okolo něj, tak. Já tady jsou ty říčky. Ty říčky, hele, rybky. Tak jsou tady nějaký. No ale moje rybaření pokoušet nebudem vůbec radši. Dobrý, tak. Když jsem nějak přeběh. Jo, a jsme doma zase. Udělali jsme, a zdar, kámo, udělali jsme pěkný kolečko a jsme doma zase. Super. Oh, no tak ty vole, tak teď už asi nikam nejdu, za chvilku bude tma. Zase. Já tady asi zkusím udělat ten oheň pod tím kotlíkem teda. Ať něco děláme teda, dobře. Ukáž. Děláme si tam ohníček. Zatopíme. Drink. Mám všechno? Nemám oný klacky do pytle. Myslím si někde válec spousta. Ty vole, co tam je? Jo, to, ty vole, to vypadá fakt jak tygr, ty vole, ale na dálku ta kapibara, ty vole. Mě furt děsí takhle, ještě nějaký malý klacek. Je to švanda. Jo, tak jako když se člověk naučí trošku. To je parádní hra, no to je všechny, že jo, to je jako subsystém, co člověk naučí. Ale nesmí mrznout, je tady zima, doufám, že ne. Neměla by nějak být nějaká extra, ne? Nebudu tady zasněženej. Doufám, já zase nemám... Ty hoď si nějakých klacků před chvílí. Do pytle. A zpracovat. Zpracovat. Klacek, prkno. Dá se na stavbu, jo, to není místo. Pravděpodobně. Já musím mířit přesně na ten konkrétní, jo. Malý oheň vytvořeno. Teď to mám jako zapálit. Nebo? Musíme to. Počkej, jak dlouho vůbec vydrží to maso, ty vada. Jak to tady mám, vůbec nevidím. 16 hodin. Jeden den, oh, ale to má čas. Takže já to zapálím skválně. Až tam to prknám, tam se přikáží. Tak. Teď to musím schánět ingredience. Si tak pamatuju. Dump. Nebo ne? Potřebuje, jo. Psychotria a kousky banisterio. Pis. Čekej, ten banisterio prý je psuj. To bylo tady z těch stromů. Nějaká kova. Si myslím, tady to, jo. Přesně, s česnekem. Kolik to potřebuji vlastně ani pořádně. Jedna stačí, myslím, že jo. A tam to nevím teda absolutně. To druhý, a to není místo. Mám jako přidat. Já to musím asi nějak zároveň. Aha, a jsme v pytli. Stejně to za bylinu. Sakryš, ty jo, mám tady bordel. Tak počkej, to nepotřebuji. Jak se to jmenuje? Psychotria, ty jo. Zjistím, co to je. Asi tady někde pod kytkama možná, ne? Neznámá. Tabáky. Počkej.
A teď ten myslím, já nevím, na co to je, ale nic nezná huba, aha. No, probuji poznat. Prodej vesnice, ani pomoc, vyrob, nápoj, obnov si paměť. Zkontroj lokaci, no, vyrábím, snažím se. Chemia, fakta, OK, nemá žádné zásoby. Tohle to vesnice, jo, tady mám již tak místo, kde se to nachází, kdybych se ztratil, chápu. Kurva, je to bezpečný, ježiš, tady na to slovo nekoukejte. Zbývá přísad, bože, že rovnitř, jo, tady, pasy, ne, počkej, to nejma, tady to. Listy a rudé plody z keřů. Já se třeba udělat místo, ale pravděpodobně to mi co hoří, nebo ne? To jsou nějaký odlesky vzadu asi. Asi jo, to tady uložím radši, když jsem v takové pěkné fázi pracovní, tak, tak tady vyházíme zatím. Popel z ohně. Jo, to je malé ohniště, to je moje ohniště. Vlastně ono zmizí, no, když tam není to, že jo, vlastně pravda. Když to nemá ten kruh. Pravda, pravda. Počkej, tak tyhle, tohle se tady asi vyházím. Dále vyházím taky, tka nevím, co je. Šutříky. Nevím, co s tím, mám to sníst? Da, já nevím. No. Asi to na to nebylo úplně určený, ale budíš, popel se o něj nepotřebuju. Neznamená květina. To taky já nějaký ten. Že jo. Ne? Tak ne, dobře. Tak ne. Evidentně. Dobře, potřebuju. Tmákové květy. Psi, psychopsis, nebo jak se jmenuje. Těle, než mě zasne oheň pod tím. Možná měl nejdřív najít a pak... No to bych se vlastně dozvěděl, co hledám. Když jsem to nezapálil. Tam je, co vidím, to bude ono. Není liž pravda. To by mohlo být ono. Ne, on se najde. Tak, tak. Ne, počkej, jeden vlastně jenom. Nedělám čepel. A klecík. Tak, tak. Je potřeba lepší sekeru, ty věci furt tak neníčí. No, tady to je. No, klacík, počkej, to skočilo asi samo do toho, že jo. Předpokládám, to, co potřebuji. OK, jdeme na to. Jdeme to rozjet. Jdeme na jízdu velkou. Je, to v pytle, já jsem zhodil. co se dělám? Potřebuju... Ne, to má květy, ne, do pytle. Kam to zmizelo, ať tady byla ta kůra, kde? Ne. Nechci tabákový květy, nechci tady tu kytku, nevím na co je. Počkejte, to někde bylo. Kam to zmizelo, co tady házel? Počkej, on to jako z... Mizí. Teď to tady teď bylo, jsem to sem hodil. Ty jo, už je tma zase. Mám, že tady ještě nějaká. Jo, tady. Ne, jo. Tak konečně. Teď mám tady? Tak to nebyla psychotria. Aha, to je blbý. V tom případě potřebuji, jak se dělal ten zatraceně. Čekej, takhle, jo, a takhle. Jo. Tak. Jo, počkej, kamera, jaká čepa, já jsem ji sebral omylem. Pravda, tak. Super, pokrok další, zapálíme. Jdeme hledat to, co musíme. Psychotria. A to vypadalo skoro jak ono přesně. Nějaký bobulky. Listy. No počkej, to musí být i listy. No to nevypadá jako ono.
Tak to asi nebylo ono. Dobře, mrkneme se potom. Ty vole, jsem, že mě něco nesežere tady zatím. Je, tak já už jak to mám, jak jsem to chytře rychle udělal. A ono ne. A ono ne. Označit trasu, kam chci jít. Jo, tak to nevím. To ti já nepovím, chlapče. Možný to je? Ty vole, to mám najít? Ještě je takový tmy zrovna. Je, tak já myslím, že ještě před spaním si uděláme. Tohle to je ono. To by mohlo být ono. Páto, že mám něco na sobě nepěknýho. Dělej. Všechno pozbíráno. Jo, to je klacek. Co se děje? Co pak se mi děje? Mám nějakou breberku někde? Asi jo, co? Že tady prolízám tím ukřovým. Nic. Nic. Wow. Jedna, dva. Jo, už to zmizelo. Už to zmizelo, ikonka vidím. Tak, potřebuji zpátky se dostat. Tak teď. Teď už konečně ne. Už mám snad všechno. Teď mi zasnul oheň. Ne, počkej. Jo, dobrý. Nezasnul. Ještě funguje, dobrý. Cajk. Tak co to je? Nic, já jdu spát. Já jdu spát, to nemá cenu, já ji prostě najdu takhle za tebe asi, nebo ji najdu asi nikdy. Teď to musí být ono, ať to vidím. No, počkej, možná se najím, abych ještě při tom spaní já neumřel ke všemu. Dáme si tohle, kaž syrové, neznámá, tak to sníme, co to rozvíme. Příčetno, jo počkej, to bylo syrový. A do prdele. Kdo se k tomu přišel? Jo, já jsem rozebíral ty ptáky, pravda. Oh, shit. To si nějaké všim, že to je syrový, no nevadí. Voda. Přesně, ještě jeden banán. Co to je? Čemu se ty huby taky kazají? Do pytle, proč? Proč se všechno kazí? Nemám rád hry, kde se něco kazí. Tak zkusím jasný z toho vařený tady to. Děkujeme. No, příčetnost je zpátky. OK. Jdeme spát teda. Jo, tamhle. Kolik je hodin vůbec? 9, jo. 10. Cink. Už mi klesá to zdraví. Já to viděl. Nic nemám. Už mi klesá zdraví, tak ho klesá jen tak prostě automaticky zdraví z ničeho nic, jo. Pff, nebo mám žízeň. Nebo něco takového. Nemám za stolik. Takže já se ho napít. Jsme na tom. Dobrý, a ještě potřeba. Ach jo, tak jdeme na tu kytku hold, no. Co je tohle? Něco červeného? No, to je nějaký plot. Ne, nechci to jíst. Ty jo, to... Takhle jako to nezjistím jinak. Zkusíme to. Sachary, jo, hydratace, super. Tak to je dobrý, OK. Kde by mohla být taková kytka se schovávat? Co do toho potřebujeme? Když já třeba vyhořel ten oheň, abych poznal... No počkej! Ne, jak to mám udělat? Ne, to tam nešlo házet. Ježíš, počkej, co je tohle, to může jako... Jo. Ten křížek, už mám ten křížek, kam se jako, když na něj kliknu, že... To zničím, aha, tak ne, asi, jo, potvrdit, tyhle. Potvrdit. Dobře, vezmeme oheň. Tady zaspoň připravíme a půjdeme hledat, co potřebujeme. Takhle vlastně. Zase jít. No,
ještě jak to vypadá. S tím musí to být takovýhle dlouhý, jo, dobře. A je to tady, zase na klacky. Teď zase nebudu mít ty velký klacky. Jej, co jsem to vzal? Jak to mám mířit dozadu? Konec, tady chci nějaký klacek ještě. Tady bylo spousta, co tady to nakácel. Klacek. Já si to připravím a půjdu se po ní mrknout. Ne. Zpracovat tak. Co to bylo? Za podivnou ránu. Listy, tady jsem viděl. Je, hele, list suchej, beru. Beru, kámo. Budu za chvíli potřebovat. Tohle se hodím sem, kdybych scháněl klacky a jdeme. Jdeme znova. No, no, čekej, tak já to vezmu s tím směrem, teda třeba ji potkáme cestou někde. Tím směrem. Duky. Tím směrem, tak schválně, tak znova, počkej. Podívej se na mapu, chytře. Prostě když půjdu tou řekou na východ, tak bych tam skoro měl dojít. Ta řeka je tady. Nějaký suchý maso. Tyhle, to schne nějak dlouho. To bylo asi tím, že pršelo. Tak, východ je tam. Takže když půjdu řekou tudy, tak letám. Tak bych tam teoreticky skoro měl dojít. Ale musím se koukat po té červené kytce. A po všem různým nebezpečí. Ne, bereme houbičky. Třeba se k něčemu hodit budou. Tyva, ještě tou řekou jsem zase úplně nechci jít. Páč, to něco šlápnu za chvíli nakonec. Počkej, tady není žádný vodopád vidět. Možná tohle, ten jak to stoupá, no tak to mám jako nahoru, jo. No dobře, no, jak myslíte? Jak myslíte? Hop. Nevím, jíre psychokytku, nebo jak se to jmenuje. Psychotriu. Co je? Proč tam ne... Ne! Proč tam nemůžu vylíst? Tyvo, já mám tady problémy přes... Počkej, to někam vede? Lepky? Nová lokace. Jak nová lokace? Nahoru. Tak. No. No, mě to tam nechce pustit. Mě to odráží zpátky. Jako skočit nebo? Jo, asi musím skočit, dobře. Tak, jdeme furt podél řeky, jo? Jdeme furt podél řeky. Až se začne stáčet na sever, tak já musím jít furt na východ. Což je tam. No, ty vole, to asi nebude úplně jednoduchý tudy. Dobře, vezmeme to tudy. Tam něco vidím ve vodě. Kapibaru, OK. Psycho, halo, psycho, jak vidím tě tady někde, psycho. Psycho kytko. A ještě já koukám po kytkách a neuvidím tygra. Ty vole, co to bylo? A zdrej, zdrej, kamo. No, to byla kapibara, doufám. Tak už se tady to se stáčí na sever, takže já musím. Tady musím jít tam někam. No tak ty bok jsem dostat. Tady to nevylezu úplně dobře nahoru. Tudy. Je, tady to žije. Takových papoušků. Nějaká kytka, to není ona, ale. Tak, já potřebuji teda zhruba tady na východ. No, někam tam přesně, no. Vlastně, tak. Potřebuji hlavně ty tuky, počkej, jak jsem to dělal. Jo, počkej, vím, takhle.
Ne? Ne? Opravdu ne, takhle jsem to nedělal. Jsem to do toho bušil, ne? Jo, aha, jsem se netrefil. OK. Zít. Jakoj se líbí do oka. Berem. Jo, to jsou ty parazity, to už si taky pamatuju. Tak. Počkejte, nemá být žádná řeka. Nebo jo. Co to je, to je skně. No, počkej, já jsem dodal takhle, jsem tady. Ty vole, to jsem v životě asi nedorazím, si myslím. S mojí orientací v prostoru, teda myslím. Ty kuky. Já si chci nechat, na to můžu chytat ryby, ne? Nebo nemůžu. Jo, ještě jedna tady. Tak. Q. Jako, já nevím, opravdu nevím, jak se tam mám dostat. To je prostě nějaká nepřístupný místo pro mě. Nazdar zvířeno, nechte se rušit, já tady jen procházím. Aha. No, proskobej džungle a jdi kotvu, to je tyhle jak proskobej moře a najdi tyhle rybičku. No dobrý, jestli to chce řekne, no ale jsem tady zhruba, no dobře. Dobře, nějaký pokrok nastal. Ale furt mám tu kytku. Teď už hledám dvě věci, no super, kytku a kotvu. Co s tím? Tak jdem zpátky nějak. Nebudeme hledat. Ty vole, co jsou zvuky. Nevidím psycho. Píp, píp. Jo, se to chci uvařit. Kámen, ne, klacky, to si nafutruju cestou. Máme plno. Liány bysme mohli, jak máme plno. Jo, už není místo, jim. OK. Zdar zvířátko. Ještě nesmím ale moc jenčit. Abych se dostal domů. Káš. A mi nespadni dolů. Pěkný no, jako pěkný to je, ale ukažte mi někdo psycho kytku. Tady něco červeného, ale to nebude ono, to už jsem kácel jednou, i když, ne, to jsou bobulky takový, si myslím. Lokace, jo, ty mám, víš, tak to není ono. Je to v pytli. Tady furt běhám dokola, mi přijde jednoho místa. Jec. Kaž, teď jsem ještě asi nebyl, ale. Tady je za Wasserfall. Myslím, že zrovna domů nejdu zpátky úplně. Dobře. Dobrým směrem si myslím. Neřvi. Nikdo ti nic nedělá. Už tam nahoru. Asi ne. Ty až já šlápu nějakýho hada. Teď ho neuvidím. To je něco modrýho. Co to je? Vezná houba. Ne, nechci to jíst. A to nejdřív se na to podívám baťohu. Pak to možná s ním teprv. Když modrá barva nejpadá moc přívětivě. Ale co to je? Není to ono. To nejpadá na vodo. Jo, počkejte, nebo se sbírat, už jsem plnej. Ty vodo, opravdu?
lepší, že už vlastně někde jsem teď. Počkej, tady něco je. Juj, kam to vede? Káš. Ale tady nesídlí nějaký tygr. Ty je takových jeskyní? Jo, železná žíla, aha. Káš, to nevede, aha. Aha, tak nic. Jestli měl možnost zkusit to například se 4 hodin. Co myslíš, Adiosy? Myslíš jako tady takhle pobíhat v džungli ve skutečnosti, jo? No to... To nevím úplně. Jako zkusit... Jako můj sen je jako Mexiko, to jo? Jako já do Mexika bych se rád podíval někam. Na ty aztecké ruiny a tak, ale... Nevím, no jestli jsem na takovýhle formě při tom pobíhání po lese a tak. Myslím, že bych umřel asi tak rychle, jako jsem umřel tady. Na začátku. Tyhle, docela se dím, že mě ještě nepotkal tygr žádnej. No tak, tady pobíhám bezstarostně, a že jsem ještě na nic nešláp. Jaký podezřelý. To je nějaký celý podezřelý. Až tak kde jsem? Já vůbec nevím, co je tohle. No ty vole, no. To nebude dobrý. Já viděl, to nebude dobrý. Jsem u té mojí řeky. A nevím, asi jo. Co to je? Jaký ptáček, ne? Co to je tady? Jo, žába. Ne, nebudu ani šát. To si ještě taky pamatuju, že jsem měl nějakou šách a řešil jsem pak pro změnu ještě nějakou intivé otravu. Nevím teda, kterou měla barvu, ale nebudu ani šát na žádnou zatím, dokud to nebude nutný. Ne, vážně, tak jako, jak to mám uvařit, že ta kvítka tady neroste? Přece pro ní nepojedu někam tyhle do botanické zahrady. To je tam. Jo, jsem k týmu vesnice už zase. Jako tohle roste podezřelé blízko, ale to teda prej není ona, no. Tam mi to ukazovalo. Nějakýma bobulkama červenýma. Dobře, zkusím se tentokrát vydat sem. Jak jsme na tom... Tuk. Dobře, poobědváme. Kokos. Vyrobit, co vyrobit, jo, jakoby do, rozlít. Tak, jo, tohle sníme. Tohle riskovat zatím nebudu, tuhle už známe a tuhle... Dobře, odhalíme si to. Sacharidy, ok, a to madrá se moc nelíbí. Teď to bylo taky na hydrataci, že jo, tak, super, kaž. Dobrý, něco vyrostlo. Tak to zkusíme vzít sem třeba. Tyhle, doufám, že tady potkám fakt někde ty... Ono, ne, to není ono, taky bobulky. Já nevím, jestli to mám porcovat, a už... Těch pér mám, mohl bych si vyrobit, když jsme u toho šípy, to je pravda. Já se ještě rozlídnu z vejšky. Ten člověk divně skáče strašně. Když se rozlídnu z vejšky, tak nic nevidím. Extra speciálního. Něco. A tady takový divný. Divná zem. Tady určitě něco bude. Stoupáme. Počkej, kterým směrem pro jistotu. Zhruba severovýchod. OK. Takže jeho západ zpátky. OK. Když tak. A počkej, já mám ty koordináty vlastně někde napsaný. To je divný šuter. Zajímavý. Co vole, to tady neroste, ale... Nazdár, nejseš ty ona. Já bych řekl možná, že jo, ne. A nebo kafe, jedno z toho. Psychotria, super. Já furt hledal ty obří kytku nějakou, nebo obří keř, nebo takhle prťavý, ty jo. Tak to jsem určitě někde kolem toho prošel, určitě. Dobrý, ne, ty hlavně teď. Nejančit a nešlápnout opravdu.
na něco nepěknýho. Nebo nepotkat se. Co to je dámhle? To bude asi hnízdo, k tomu bych se asi neměl přibližovat, si myslím, co? Nebo co to je? Ne, ty vole, nechoď k tomu. Budeš litovat. No tady to je jako osí hnízdo, ale... úplně. Co to je? Dřevní, jo, aha, dřevní přiskyřice, tak to jo. Já jestli na mě nějaký amazonský včely na mě nevyletí, nebo tak zabijácký. Tak, teď jenom mají domeček zase, kde ho mám. Tady tudy. Nebo ne. Ty vole. Bo to tady doufám. Jo, tady je ten bambusový, teda banánový háj, paráda. Jsme tady. Uf. Má to dřina. A po dvou dnech jsem ji našel. Tak snad mám všechno, ne, konečně. Snad to tady můžu odpálit teda. Ty vole, teď roste přímo tady. Co se zdá. Tak, schválně. A... ne, si prkná, proč tady mám takhle skládají. Nechci to prkná, vidím na to. Použít. Tak, plácneme tam, ne, plácneme tam nějaký ten lens, sucháč, suchý z nosu a jedem. Kolik máme, jo, je už 50. Jo, ale to, mě to baví docela, jedu furt. Furt bych jel, tak co, vložit, ayahuasca. Dobře, dobře. No, jen si dej, vypadá to chutně, vypadá to v pohodě, že ti to nic neudělá vůbec. Vypadá to bezpečně. Nazdar! What are you doing here? Co ty děláš, kámo? Hey, wait! Počkej na mě, neutíkej. Já tě chci chytit. Uo, sakryš. Motýlky. Ty jo, co jsem to zase kouřil, ty varo. No, další motýlky. Vydrž, kámo. Jdu u tebe, neutíkej. OT. Dobře, tak jdem za ním. Hey, kid. Where are you? Where am I? Nebojte, kluci, ještě se to tolik nevypili, to je ve hře tohle, jo, to je opravdu ve hře. Bojím, bojím. Holčičko, to zní dost podezřele. Hello? Do you remember how we got here? Mia! Mia? Is that you? Is it you? Ty koky. Oh. To jsem si myslel, že jsem si dal jenom obyčejný cígo, ty jo. Počkej, já mám jít někam? Jo, aha. Jdeme za světlem. First contact is always difficult. They're extremely weary. I don't remember anything. You were calling to me. I ran out of the tent. Zdar, fešáku. They have to. Civilization is killing.
Ukáž, tam dobrý účast, jo. Maybe. Yeah, that's that. It would have been better if I'd just died back then. Mia, I... When the American colonization began, the conquistadores brought their diseases here with them. Many tribes were wiped out, and the rest moved even deeper into the jungle. Chief Guini went on and on about whole generations of his ancestors being decimated, until they received a gift from the jungle. And me? Naively, I assured them about our good intentions. Koukám všichni jaký zvláštní účesy. Darček. Jake. Come in, please. I need you. Mia, wait. I'm here. Si neuvařím novou dávku, jo. Yeah. Já chci ještě jednou na trip. Všechno. Dobře. Oh, the village. Recently I found a tribal village. It's deserted though. Not sure why. Is it a large round village? No. Rather small. Just a few huts. Cariño, if it's not the main village, it could be anywhere. We never found all the campsites. Hey, there has to be another way. Found a map. It's half burnt, but there's a location marked on it. Lambda 2. Not sure what it is. Do you? No, I don't think so. Can you get there? Not without climbing gear. You tell me... left me. Mia? Come again? You're breaking up. Without the... hope. Oh. Mia! Oh, fuck! Battery's dead! Už zase. No! Jo, baterka v ryci. Uf! Tak, jsme zpátky z tripu. Tak, jsem někam jsem to dohrál při té sérii, což mi trvalo asi 5 dílů. Oh, tak.
No a já myslím, že teda pro dnešek pomalu budeme končit. Jako baví mě to, ale třeba už musíte přece brát dostávat. Budeme pokračovat zítra ve streamu. Doufám, že se vám teda tato hra líbí. Pro ty z vás, co ji teda vidějí poprvé, myslím, že moc vás asi takových není, co já se tady usadím, teda uložím. Tak. Tady. Zajímavý. Musel jsi jít koukat na ordinaci. to snad ne. Takovouhle konkurenci to nemůžu překonat, opravdu. Ordinaci. No, umřel jsem asi tak 62krát, než jsem to začal úplně od začátku. No, no takže budeme teda končit. Zajímavý. Zajímavě se nám to rozjíždí. Takže co? No, tak musím... Počkej, tady jsem běžel tam, jo. Asi za tím dětskem. No, uvidíme. Budeme teda pokračovat zítra, budeme začínat asi v 6 už. Můžeme začít o trošku dřív než dneska, takže doufám, že se vás hodně zítra zúčastní. Pojedeme teda ještě jednou Green Hell, pak další dny třeba dáme se 7 Days, ať to trošku změníme, ale tady jsem se do toho nějak zažral, takže půjdeme do toho tak. No, takže já vám děkuju za dnešní sledování, za vaši účast. Doufám, že se vám ten můj trip závěrečný líbil jako mě. Co to žába? Už tě chytit nebo ne? No, já nevím, že mě otrávíš. No, to víš, jo. A je to tady. Já viděl, že ani nemáš šát do pytle. Ale na to je něco tady z toho. Nebo ne. To pytla i neměl chytat, no nic, já to už teď vklát nebudu teda. dobrý. No, to takhle či ukončím. Tak jo, opravdu fakt moc dík. Doufám teda, že to s vás sejde hodně. A zase, že mi bude teda dět. No jak říkám, do téhle fáze jsem to zhruba dohrál při tom streamu, takže od teďka už absolutně nevím, co mě čeká dál, takže bude to zase boj, ale jak vidíte, no, chce to jenom se to vyzkoušet natrénovat a ono to nějak půjde. Takže opravdu moc dík, že jste byli se mnou, užijte si zítra poslední pracovní den, po případě školní, pokud ještě teda chodíte do školy, no a budu se večer těšit, tak si užijte noc a mějte se fajn, dobrou noc, zdraví vás Albi, ahoj.